Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak už jistě všichni víte, je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej u nás ve studiu zase po čase. Ano, dobrý večer tobě i posluchačům. No a samozřejmě, protože jsi tady po volbách poprvé, tak bych, a posluchači asi taky, chtěl slyšet zhodnocení z tvého pohledu volby do Evropského parlamentu. Jak se na to díváš jako předseda? Já bych řekl úspěšného hnutí, protože to byla vaše premiéra a myslím si, že dva poslanci to je celkem, aspoň já to tak vidím, celkem úspěšný. Tak já bych chtěl v každém případě poděkovat všem našim voličům a posluchačům Svobodného rádia, protože vím, že mezi posluchači je celá řada našich voličů, takže vám moc děkuju, že jste k volbám přišli. Viděli jste i určitě mnozí z vás i komentáře těch takzvaných sluníčkářských komentátorů, kteří nechtěli uznat, že jsme uspěli, že si naši voliči uvědomili důležitost voleb. Já jsem viděl ty komentáře, kdy z našich voličů ti sluníčkářský komentátoři, takový ty mainstreamový média, po celou dobu dělali hlupáky. Ano. A snažili se z nich dělat nějaký nevzdělance. A teďka v podstatě se snažili zdůvodnit, jak to, že náš volič v podstatě si velice inteligentně a velice skutečně na vysoké úrovni si uvědomil důležitost těch voleb a skutečně se k volbám dostavil. A teďka v podstatě to nechtěli uznat, že my máme skvělé voliče, že máme voliče prostě inteligentní, chytrý lidi, který prostě ví, ukázněný samozřejmě politicky a vyspělý. Takže já, pro mě to skvělý. Samozřejmě okamžitě nám museli dát v České televizi v průzkumu o víkendu, jestli jste to viděli, 10,5%. Ale nevýskejme, protože teďka po volbách nemůžou chvilku lhát, ale zase nám budou dávat 5 nebo 3% za chvíli, protože samozřejmě to zase musí manipulovat. A já jsem v každém případě mám radost, že sami naši voliči rozhodli o tom, kdo budou naši europoslanci, a myslím, že máme skvělou dvojici. Máme pana doktora Ivana Davida, máme pana inženýra, generálmajora Hinka Blaška a já si myslím, že to je úplně skvělá dvojice. Já už jsem je uvedl, jak kdo sleduje můj profil na Facebooku, tak ví, že jsem je před 14 dny osobně uvedl v Bruselu do naší frakce. Představil jsem je Marine Le Pen, představil jsem je naší kolegům z frakce, to znamená rakouské italská Lega, rakouské FPO a další. To znamená, začínáme pracovat. Teď se už se v tom Bruselu postupně budeme míjet v dobrém slova smyslu, protože naši poslanci tam jedou teďka ve středu na jednání naší frakce. Já tam zase budu ve čtvrtek, protože je první společná tisková konference naší frakce, takže já tam jdu na tiskovou konferenci. Hlavních představitelů. Tam mají být předsedové stran, takže tam bude zase Marine Le Pen, já tam budu a podobně. Takže je to velice příjemné, že se tam takhle míjíme, že v podstatě můžeme v tom Evropském parlamentu začínáme pracovat. Teďka akorát dneska jsem odsouhlasoval společnou politickou deklaraci všech 9 stran, které jsou členy naší frakce. Vyjmenuj je, prosím, jestli si tak, je pamatuješ. Já si je pamatuju samozřejmě jako národnost má. Takže, ale k jedné jsem rád, že se na to ptáš, protože k jedné samozřejmě poznamenám okamžitě B, ano. A je to německá AFD. Ano. Takže zaprvé italská Lega, ti mají u nás nejvíce europoslanců, potom je to francouzská, italská Lega, kterou vede Matteo Salvini, pochopitelně, potom je to francouzská Rassemblement National, tu vede Marine Le Pen, oba dva vítězové voleb ve Francii, v Itálii. Dále je to belgický vlámský zájem, ten má 3 europoslance, tady už je to méně. To je ten Vlaams Belang, no to je vlastně Gerolf Anemans, který byl teďka předsedou naší frakce, poté co Marine Le Pen byla zvolena do Národního francouzského parlamentu. Znají ho určitě i posluchači Svobodného rádia mnozí, protože vystupuje pravidelně na našich akcích, vystupoval tady v Praze samozřejmě naší akci, takový ten vousatý starší Belgičan. Výborný člověk. Dále je to rakouský svobodní, ty mají 3 europoslance. A pak už jsme u těch 2 europoslanců, to jsme my jako SPD. Dále 2 europoslance mají Finové. Dále mají 1 europoslance, mají Dánové, mají Estonci. A potom 11 europoslanců má AFD.
Co se týče AFD, já osobně jsem jednal už dvakrát s předsedou AFD panem Meuthenem. Jednal jsem s ním i v Miláně, jednal jsem s ním i teďka před necelými 14 dny, vlastně to je 10 dní zpátky jsem s ním jednal v Bruselu. Opět se uvidíme pozítří. A samozřejmě podmínkou naší spolupráce, podmínkou toho, že AFD u nás ve frakci je, že v žádném případě nebudou otvírat a nebudou se vracet a nebudou zpochybňovat Benešovy dekrety. A to rád slyším. To mi samozřejmě garantoval, ale my tu garanci chceme písemně, ústně ji už mám, opakovaně od něj. My to chceme dotáhnout do písemné varianty samozřejmě, takže teď už se diskutuje návrh textu, my už jsme jim poslali návrh našeho textu a je to potřeba dotáhnout. Jo, protože právě proto, aby ty sluníčkářský média zase nelhali a nespochybňovali. Takže mám to už písemně jako SMS-kou, to mám, jo, tu SMS-ku mám tady mobilu, ale rád bych to dotáhl jako do toho papíru, abychom si podali ruku, vyfotili se, podepsali si ten dokument a to, takže na tom teďka pracujeme, jo, takže protože jinak pan Meuthen mi sám mě opakovaně ubezpečoval, já jsem si Miláně jednal téměř, jsme spolu mluvili, no 20 minut dobrých, takže jenom společně. A AFD je skutečně velkou stranou, že jo, protože jsou zastoupený. Třetí nejsilnější v Bundestagu. Třetí nejsilnější v Bundestagu, mají své poslance ve všech krajských zastupitelstvích v Německu, mají 11 europoslanců, samozřejmě je to velká strana, takže se potýkají se svými určitými problémy. A pan doktor Meuthen mi říkal, že samozřejmě, co se týče těch Benešových dekretů, že to jmenovali, že o tom hovořili v minulosti členové AFD na nižší úrovni, ale nikdy to nikdo neotevřel na úrovni poslanců Bundestagu, ani to nemají v plánu otvírat. A shodli jsme se na tom, že teďka v Evropě musíme řešit tolik společných problémů, který má naše frakce v prostě v programu. Nejenom změny přímé demokracie, ale migrace, zabránění tomu diktátu Bruselu, zabránění suverenita státu, udržet suverenitu, ano. Svobodu národů, islamizace a spoustu těch evropských témat, že ani oni mě ubezpečili opakovaně, že prostě se nechtějí vracet někam 70 let do minulosti, že je to opravdu, že ho to vůbec nezajímá, jako jo, nás to taky nezajímá, nás to zajímá, on se mě ptal, jestli je to v Čechách téma, já jsem říkal, pojďte se, téma to není, téma je to v okamžiku, že to někdo otevře, jo, ale jinak, že bychom tím žili bez našimi dekretama, to ne, ale v okamžiku, že to někdo otevře, no tak je to určitě, je to citlivý téma, já jsem to předsedovi AFD vysvětlil, já jsem mu to teda koukal, on říkal, hele, já jsem o tom vůbec nevěděl, on dokonce nevěděl ani o dvojí kvalitě potravy. Já to slyším poprvé, to jsem s ním projednával už v Miláně, tomu jsme věnovali asi 10 minut vzájemného jednání. Představ si Německo, třetí největší strana. On říkal, že o tom jsem vůbec nevěděl, že u vás se prodává jiná kvalita perzilu prášku, jiný benzín, jiná kvalita vlastně stejný značky. Ano. Říkal, to jsem nevěděl, to teda jsem rád, že mi to říkáte. On vůbec to v tom Německu to neví. Taková blbost, jako jiný složení Coca-Coly to měl. To jsem mu vysvětloval. Já jsem říkal sacharóza, protože on je vzdělaný člověk, takže on to všechno tomu rozuměl. Takže říkal, podívej se, tam u nás se sladí sacharózu a cukrem. Říkal, prosím, to jsem vůbec nevěděl. A obracel se na svou asistentku, říkal, slyšela jsi o tom? Říkal, ne. Jako, takže předseda třetí největší německý parlamentní strany, prostě obrovský strany dneska už, jo, kterou volí prostě miliony Němců. Takže prostě ale zase, co tím chci říct, jak je to skvělý, že na té evropské úrovni, a znova chci poděkovat tady našim voličům, posluchačům Svobodného rádia, že díky i vašim hlasům jsme v podstatě se prosazujeme se čím dál silněji na té evropské úrovni, že vlastně díky vašim hlasům máme možnost jednat vlastně i s těmi obrovskými vlastně západoevropskými stranami, které skutečně už pak mají vliv na tu politiku. Jako jo, a je k tomu AFD jsem chtěl říct jednu věc. Poté, co se my můžeme na AFD mít různé názory. Pro mě je důležité vyjasnit si tuhle tu skvrnu, prostě, která je pro nás absolutně nepřijatelná. Jako jo, prostě, že by to někdo otvíral. Ale jinak my potřebujeme tu AFD jako taky. Protože přeci jenom mít tam zástupce třetí nejsilnější německé strany, nejsilnější italské strany, nejsilnější francouzské strany. A ten, kdo sleduje můj facebookový profil, tak ví, že jsem osobně jednal jenom z očí do očí, jenom ve dvojici, nikdo v té místnosti nebyl. Tak jsem jednal s Nigelem Faragem, s vítězem britských voleb. Jo, a on mě požádal dokonce o schůzku, jako protože se chtěl seznámit, protože slyšel, že budu v Bruselu, tak to brali jako... Takže se to obratem domluvilo, protože byl taky zrovna v Evropském parlamentu, takže jsme se domluvili přímo. Nigel Farage. On bude teď co do té doby, než vystoupí, pokud vůbec vystoupí Velká Británie
bude do té doby budou jeho poslanci členy frakce? No, to je právě to. To je právě ta zajímavá debata, protože já jsem taky součástí těch vyjednávání jako předseda těch silnějších stran naší frakci, tak a hlavně jako dlouholetý člen naší frakce, tak jsem byl i vyslán naší frakcí, jsem byl požádán, abych tam šel taky vyjednávat s Nigelem Farážem, protože dva dny předtím vyjednával náš kolega z Legy a neúspěšně, protože Nigel Faráž to je komplikovaný člověk. Já vím. To je velký taky showman, je to samozřejmě člověk, ostatně je to člověk velmi sebevědomý, úspěšný, ekonomicky nezávislý, no tak pochopitelně, když vyhrajete volby ve Velké Británii, tak kdo zná Británii, tak nemůžete být nějaký člověk, který by byl neúspěšný. Žádný nebo... závátka. No a mě nemůžete být ani neúspěšný ekonomicky, protože to je opravdu jako super vyspělá, bohatá země a tam, kdo opravdu dostane 30% a souvrčuje ještě opakovaně, tak to samozřejmě je persona, která má jako obrovské kontakty a obrovskou podporu i samozřejmě po všech stránkách, že jo, tak a on samozřejmě, to jsem na tom jednání mezi čtyřma očima, tady snad poodkryju aspoň něco, tak on právě neustále se snažil dělat svoji frakci. A snažil se teda samozřejmě přemluvit i nás SPD, zdali jsme s ním nešli do frakce, jenže on prostě nemá těch 7 národností. Jenom pro posluchače uvedu, že proto, abyste udělali frakci v Evropském parlamentu, musíte mít 7 národních delegací, musíte mít, neboli 7 národností. Jo? U nás ve frakci 9. A snažil se mě přemlouvat, jenže já jsem mu zkrátka hnedka řekl, že my jsme prostě 4 roky součástí naší frakce. Já prostě miluju Marin, říkám to na rovinu, říkám to i já prostě jí mám strašně rád, ona nám tady pomáhala. 4x tady byla, ona si mě vybrala v okamžiku po puči v Úsvitu, nechala si to zanalyzovat od svých analytiků, věřila mi od začátku, stejně jako Mateo, jo, od začátku mě podporovali. A já mám prostě v sobě tu japonskou věrnost, jo, a japonskou, řekl bych, loajalitu. Jo, prostě já nejsem člověk, který prostě kam vítr, tam pláž, já jsem věrný prostě lidem, i kdyby to bylo, i kdyby tady prostě sebelepší nabídky se dávaly a doufám, že mi čas dá zapravdu, i co týče programu, co týče politiky, i co týče lidských vztahů, prostě dobrý je být věrný, nezradit ty lidi prostě a ono se to vždycky, věřím tomu, dobrým vrátí. Takže já jsem ho ubezpečil a naopak to, o čem jednáme, je, zdali on by a jedná se o tom doteď, teda i po těch 10 dnech, takže zase se o tom budeme bavit teďka ve čtvrtek, až budu s Marin a prostě až budu prostě s dalšíma kolegama, že bychom mu nabídli prostě, my mu chceme nabídnout prostě místo viceprezidenta frakce naší. Ano, on by měl sice nejvíc poslanců, kdyby přistoupil k nám ve frakci, on jich má 30, ale je to dočasný. Já jsem se na Nigela ptal, ale Nigeli, tak já jsem zvyklý na západě, takže si říkáme křesnýma jménama, že přeci jsme jako podobná názorová skupina. Říkal Nigeli, ale jako, kdy dojde k tomu Brexitu? Jako teď přeci víme, že to může být do konce roku. On říkal, ne, to může trvat i několik let, protože on se mě snažil nalákat nás do té frakce. Jasný. A já si říkal, ne, jako to takhle ne, a co bude potom s náma, až ty to prostě opustíš, jako tu frakci, jako až ty uděláš Brexit, tak vykončíte a co potom. Říkal, ne, to bude teda několik, a tak dále, prostě tohle to já znám, protože se v mezinárodním biznisu prostě pohybuju už 25 let, že jo, a celkem úspěšně, takže jako já jsem mu doporučil, aby si znova, pokud možno se sešel jako s panem Zanim, což je předseda, to bude prezident naší frakce, protože Mateo zůstává v národním parlamentu, takže italský europoslanec, takový mladý, ale už je tam druhé volební období, velice flexibilní, rychlý, jo, prostě taky něco jako Mateo, jako Marco Zany, tak ten je, bude, protože je to nejsilnější delegace v rámci naší frakce, protože mají více europoslanců, italská lega, než má francouzská Rassemblée Nationale. Mimochodem, i Marin zůstává v národním parlamentu, nicméně to tam řídí ty jednání, že účastní se toho. No, tak to je to samé, co ty. No jasně, jo, takže to řídíme, bo samozřejmě jedno taková nepříjemnost je, že já moc nemám rád tyhle ty náši brusou na otočku, protože v rámci naší frakce jsem jich zažil jako vícero těch jednání na otočku, nebo neustále, je to dost vysilující, protože já si fakt cestování neužívám, já potřebuji budovat tady jako SPD a potřebuji předkládat naše zákony, nicméně teď to vypadá, že tam budu každý 14 dní zase lítat na otočku ve 4 ráno prostě stávat a protože večer už potřebuji být zpátky, takže to mě teďka čeká díky tomu, že jsme uspěli a že tam máme naše europoslance, protože samozřejmě kolegové, ti se účastní těch praktických jednání ohledně fungování frakce jako poslanců, ale se týče řízení frakce a podobně, tak to prostě z hlediska těch stanov té frakce je přece na předsedech strany. A co já jsem tak viděl, tak až na předsedu AFD, který je zároveň europoslancem, tak vesměs tam, jo, ještě předsedou je předseda té finské strany, jo, tam je předseda té strany, ale jinak jsou to v podstatě, že to nejsou předsedové strany. Jo, předsedové strany zůstávají v národním parlamentu, takže
Takže v podstatě je to takováhle práce, takže tam teďka musím jít na otočku ke své nelibosti, teda musím říct, a to, jo, protože mě to jako dost jako časově zatěžuje, protože tady máme spoustu zákonů, o tom doufám budeme dneska mluvit. Ale co bych ještě k těm volbám chtěl říct, takže jsem rád, že máme skvělý dva europoslance, trošku jsem podkryl roušku těch zákulisních jednání, ale to, o tom bych tady mohl mluvit jako dlouze, protože ty jednání tam mám nasekaný jedno za druhým skutečně a jednám s těma významnýma politikama, jenom to podkryju, jednáme se španělským Voxem taky. Jo, španělský Vox nám řekl, já nevím, jestli jste to tady rozebírali na Svobodném rádiu. Ne. Nechával jsem to na tebe. Jestli to mám říkat do hloubky, samozřejmě asi jste zaznamenali výsledek parlamentní vole ve Španělsku, následně eurovole, vznikla tam nová vlastenecká strana, jmenuje se Vox. Překvapilo to velmi, řekl bych, probruselské strany. A trošku nešťastný je, že se některý představitelé se malinko se odkazovali na Franka, ale to jsme už řešili na frakci, to je potřeba si vyjasnit tyhle ty věci, protože to není asi z našeho pohledu. Jejich vnitrostranicky, to vnitrostátně to možná jako chápu, že má každý národ svoji historii, ale to se nám vůbec nelíbí. Ale chtěl jsem říct, že v každém případě získali taky své europoslance a my si myslíme, že je potřeba se přece jenom spojovat teďka, jo? Protože vlastenci by se měli spojit, vyjasnit si některý, jako my si vyjasňujeme ty Benešovy dekrety, takhle z naší strany není co vyjasňovat, my chceme jasný stanovisko a kde jsem to už opakovaně řekl panu předsedovi, takže a budeme, uvidíme se ve čtvrtek znova, takže znova o tom si o tom popovídáme a posouváme to. Znova říkám, na této vysoké prostě mezinárodní úrovni, to už nejde jako tady, že já něco řeknu v SPD, pojďme to udělat a jdeme to dělat. Že jo? To jsou solitérní silné strany, většinou silnější než my, takže se všechno musí předjednávat, posouváme to po několika jednání. Proto je to dosti časově náročný, že člověk musí vždycky do toho Bruselu je ty kvůli dvouhodinovému jednání, jenom abych to posouval proto, abychom mohli jako SPD realizovat náš program, který jsme vám slíbili. Prostě už jsme se teďka rozkročili zásadně i na tu evropskou úroveň. Ale k tomu španělskému Voxu s tím jednáme taky samozřejmě, že bychom oni nám ale řekli, že oni mají ještě nějaký vnitrostátní tam volby v Baskicku a podobně, takže se chtějí rozhodovat až po těch volbách. Jednali jsme s polským PISem, ten je důležitý. To je taky velice důležitý. A to je teda opravdu teda jako... Těžký jednání. Ne, hlavně je to těžký kalibr z toho pohledu, že to jsou hrozně důležitý pro Evropský parlament jako takovej. Protože oni jak mají poloviční podporu v Polsku a Polsko má 40 milionů obyvatel, tak oni mají strašně moc europoslanců. A to už je hodně opravdu. Protože Maďarsko má sice taky má 50% Orbán, ale mají 10 milionů obyvatel. Že Polsko má 40 milionů a má 50% europoslanců. To právo a spravedlnost. Jo. Takže to je mimořádně náročný, je to usilují o ně úplně všichni. A Poláci řekli, že mají na podzim mají volby parlamentní. Já teďka nevím, ale říkali to. Prostě mají nějaký významný volby, já to mám v poznámkách. A oni se chtějí rozhodovat nějak významněji až po těch volbách, protože asi si chytře uvědomují, že by mohla být obrovská, se chystá antikampaň proti ním zase z Evropské unie. Takže to nechtějí teďka jako drážit vlastně hada bosou nohou, takže si chtějí v klidu udělat ty svoje volby a potom se eventuálně přiřadit a jednat. Ale ochotní jednat no, jsou... Bylo by to úplně fantastické. Ochotní. Kdyby tam PIS přišlo, kolik má, no, tak kolik to má poslanců? Teďka to nevím, já to mám poznámkách, asi, a tam tak. To je mnoha desítkách to bude. No. Tak kdyby tam do frakce přišli no, PIS, jasně, no to bude třeba 40. Faráš a všichni ostatní, no. Tak byste měli... No ale Faráš, ten, já jsem s ním jednal s Nigelem, jak jsem říkal, jsem jenom mezi čtyřma očima, ale on opravdu myslí jen na sebe. To je opravdu persona, opravdu já je to osobnost. Teoreticky. Ale on opravdu je mu o Brexit, on je hvězda Británie, jeho v podstatě nezajímá zbytek, ani frakce, tak mi jsem jako vycítil. Prostě on si jde za svým programem. A my bychom se neradi stali jako, nebo určitě SPD užitečnýma idiotama. No. Proto je mu taky nabízeno, přestože by měl většinu ve frakce, nemůžeme ustoupit z toho, že mu frakce nabízí maximálně viceprezidenta frakce, jo, protože on stejně odejde dřív nebo později, jo, a my se nechceme se stát zase nástrojem jasně, pro jeho politickou prezentaci. Mně se jednalo o počty, no. Protože kdyby se podařilo vyjednat jak s Farážem, tak s aspoň na tu omezenou dobu, jasně. Tak a to my chceme. Tak no tak to by byla obrovská by síla. Obrovská síla. Jo, to by bylo už opravdu téměř k polovině. Samozřejmě. To by bylo něco úžasného. No jasně, no to bychom se přeloupli přes to. Máme teďka 73 europoslanců, že jo? To znamená, tuto chvíli 73. A takže samozřejmě bychom se přeloupli přes stovku, takže jednáme o tom. Jo, ten Vox ten má, teď jsem zapomněl, tři nebo čtyři europoslance. Ono se to... Špatně skládá, protože jak nejste ze zemí, který mají desítky milionů obyvatel, tak v podstatě ty strany nemají desítky europoslanců, jo? Takže je to opravdu, už je to jako celoevropská úroveň, takže každý europoslanec je v podstatě dobrý.
Takže proto vám říkám, že v podstatě ty Poláci, to je opravdu jako terno, jako kde získá. Se týče maďarského Fideszu, tak tam to nevypadá úplně ideálně, protože Orbán stále vyčkává, uvidí, možná se přiřadí spíš, možná bude inklinovat spíše k té frakci, kde je ODS, ale to je hodně malá frakce, ty jsou slabší než my, že jo, to je vlastně Zahradilem, to jsou vlastně ty evropský konzervativní prostě frakce, který v podstatě nikdy nic neprosadí, nemají ani známou osobnost tam žádnou, že jo, proto taky dali jako špicen kandidáta, lídra dali Jana Zahradila, který hodně v Čechách většina lidí nezná, jo, to znamená, to svědčí o té zoufalosti, jo, takže protože zase Orbán se bojí prostě té pomsty Evropské unie, že jo, takže se snaží lavírovat, že jo, takže uvidíme, probíhá jednání, uvidíme, jaká bude výsledná konstelace. Jednáme, jak můžeme, jednáme se švédskýma demokratama, ti taky zatím inklinují tam, kde inklinují k těm evropským reformistům, ale to je taky, to, tam je pár europoslanců, že Švédsko málo obyvatel, jo, to mají možná dva, mají myslím, nebo takhle, jo, takže prostě ty jednání. Jednáme i s tou holandskou stranou, chceme jednat, protože Herce nedostal, ale v případě, že by... Ale dostal se tam ten Thierry Baudet. Nebo... Přesně, ale v rámci slušnosti teďka probíhá jednání s Hercem, budu informovat ve čtvrtek, je potřeba si to vysvětlit, protože Hrd nás jako celou dobu podporoval. Na druhou stranu, on je to trošku komplikovanější, protože kdyby odešel Nigel Farage, Británie vystoupila. Tak v přepočtu právě to jedno europoslanecké místo, mimo jiné jednosti britsky, připadne právě na Hrta, na tu jeho stranu. A jeden by se dostal právě od nich a zase my bychom rádi přiřadili ve frakci. Když ale zároveň budeme tam mít i jiný Holanďani, tak bychom už nemohli vzít Hrta. Takže to není úplně jednoduchý. To je otázka. Já jsem četl nějakou politologickou úvahu o tom, že pokud by odešla Velká Británie z evropské, Brexit by se uskutečnil, tak 30 asi 11 poslanců. Má 30. Nebo 30 poslanců by zkrátka se o 30 poslanců ze 751 na 721 by se to snížilo. Tam by byla náhrada. Zrovna by jedno místo by spadlo na stranu pro svobodu Chelta Vidrse, Slovákům by spadlo jedno místo, tam by se dostal, ale jako nebylo by to... Tam by Slováci dostal... tam mají někoho? Mají tam Kotlebu, ne? Ten má, myslím, dva, ale Slovákům by přibylo jedno místo, chci říct. Přibylo by jim jedno místo europoslance, prostě některým zemím by to přibylo, jo? A proč ne SPD třeba? No to je, nějak určený, nějakým klíčem je to určený, jo? Ale pro Českou republiku to nevychází, to jedno místo navíc, jo? To znamená, já jsem se zajímal hlavně o tyhle, mě zajímalo Slovensko, mě zajímalo Holandsko a takhle, jo, takže tam by jim to přibylo. Ale v každém případě, co jsem chtěl eurovolbám ještě říct jednu věc, tak teďka řešíme s našimi europoslanci výbory, ve kterých bych chtěl být, tak jim tom taky samozřejmě pomáhám, že jo, protože já jsem přimlouvám vždycky jako u šéfu naší frakce, u těch předsedů, aby vyšli našim europoslancům cíc, takže Vanda mi to už mi nahlásil výbory, o který, to, kde bych chtěl být, takže je prostě aktivní, je to fajn. Ale to, co jsem chtěl říct ještě k těm volbám, a to si myslím, že je asi hodně zásadní, co bychom si tady měli všichni říct a nalít si čistýho vína. A to je, že jsme mohli mít 3 mandáty. Tak, já bych se býval na to ptal, takže 3, ano, 3 mandáty. Pokud by tam nebyly ty pidi strany, které tam šly jenom s vidinou získání 1%, aby měli z toho peníze, protože by bylo naprosto jasné, že se tam dostat nemůžou. A další věc, spoustu hlasů SPD sebral Moravskoslezský kraj taky. No, já jsem chtěl říct jednu věc, jo. Kdyby tyhle ty alternativy pro Českou republiku a nějaký rozumní a takhle, kdyby se opravdu přenesly přes tu antipatii vůči SPD a opravdu nekandidovali, ale nejhorší, ať si všichni kandidujou, ale teď jediný jejich program, já když jsem viděl ten Facebook té alternativy pro Českou republiku v čele s Klárou Samkovou a tam s tím naším přeběhlíkem Volným, bývalým poslancem SPD, teď jediný jejich program byla jenom špína a antikampaň proti SPD. Jejich program nebylo snížit hlasy TOP 09. Jo, teď tam nebyl, to bylo všechno jenom špinění. To znamená, oni to skutečně dokázali v úvozovkách, že jsme přišli o jeden mandát a naopak ho dostala TOP 09. Protože nám chybělo skutečně pár desítek tisíc hlasů, přesně ty hlasy, který schrábli oni a nic jim to nepřineslo, ani ten státní příspěvek, že se ani jeden z nich nedostal přes 1%. A my jsme mohli mít třetí zásadní euromandát právě na úkor TOP 09 a stanutý koalice.
To znamená, to já považuji skutečně za velmi smutné, protože je vidět, že to byly pseudovlastenci, kteří měli cíl jenom nám uškodit. Protože já bych chápal, když někdo kandiduje jako vlastenská strana, to je v pohodě a má nějaký program. Ale znovu opakuju, já když jsem viděl ty jejich Facebooky, třeba ty Alternativy pro Českou republiku, každý den jenom špinění SPD. To byl jediný program, pošpinit SPD a pomluvit SPD. Takže bylo úplně se ukázalo, že bylo zcela jasný, odkud vítrvané. My jsme tady na to upozorňovali. A podařilo se jim to, že jsme přišli o třetí mandát a dostal ho TOP 09, která je na koni. To znamená strana, která je úplně proti nám, úplně proti našim myšlenkám. A já skutečně říkám, že ukázalo se, odkud vítrvané. A já tyhle ty lidi prostě nepovažuji za vlastence. Jako jo, normálně způsobili to, že oslabili naší frakci s Mattem Salvínem a s Marine Le Pen, říkám to na rovinu úplně. Normálně nás oslabili, protože když jsme měli 3 europoslance, tak bychom měli úplně jinou pozici. V tom europarlamentu jde o každý mandát a skutečně to považuji za obrovskou chybu a jako je obrovský podraz, musím říct. Jo, ať si každý kandiduje, jak chce, ale kdyby ta kampaň byla pozitivní a byla věcná a skutečně by rozporovali ty programové body těch našich názorových oponentů, tak jsem úplně v pohodě, to je prostě politický boj, to je v pohodě. Ale když bylo skutečně, znova už po třetí opakuju, jediným jejich programem byly pomluvy SPD, tak to opravdu poškodili nás jako vlasteneckou scénu. Ale to byly skoro všechny ty malé strany, no. Který si ten program, já jsem udělali na to, že útočili na elektorát voličů SPD, chtěli získat ty voliče právě ze voliče, původní voliče SPD a proto se celý jejich program nesl v jednom jediným takovým tónu a to je špínění SPD, ale to se nejednalo jenom o Alternativu pro Českou republiku, to se jednalo třeba o Rozumné, to se jednalo o Alianci národních sil. Aha. A další. Ale chtěl jsem jenom jednu věc, takže já chápu, když tady máme konkurenční strany nějaký, třeba můžou být nějaký strany vzájemně konkurenční a mají reálnou šanci někam uspět. Jo? Chápu, politický boj, pohodě, na to jsem zvyklý. Ale když tady nám někdo vezme prostě 10 000 hlasů, jo, což je úplně zlomek oproti tomu, co my jsme měli, ale právě těch 10-20 tisíc hlasů nám potom chybí na ten třetí mandát. A oni to věděli předem, že to takhle je. Jo, věděli to předem a dělali to schválně. Tak to prostě považuji opravdu, že je problém. A já za sebe říkám, že s takovými lidmi nikdy nebudu jednat. A řeknu to tady na rovinu. Že oni poškodili SPD tím, jak nás hrubě pomlouvali. A opravdu je neuvěřitelně mají hroší kůži, že někteří z těchto lidí mi pak posílají SMSku, jak mi gratulujou. Přitom tady ve Svobodném rádiu mě špiní prostě neskutečným způsobem. Špiní mě na Facebooku, já jsem ani neodpověděl. Protože když mě to takhle špiní hrubě, že o mě... pana Haniga, abychom byli... Ale je to i pan Hanik, je to tady pan Veleba, prostě bývalý senátor. Ten u mě nebyl. Ale ten nás zase špiní nás neustále na Parlamentních listech a podobně. Ale jako k čemu mi gratulujou? Jako já nejsem, já přeci, tak buď se chovám normálně. A normální slušná politická soutěž, kde i tvrdá politická soutěž, na to jsem zvyklý. To je v pohodě. Ale ne podrazná. A když o mě někdo říká prostě zloděj, podvodník, říká o SPD, jako jo, tak já takového člověka už nikdy nechci vidět. Když o mě někdo říká, dobře, SPD má špatný tenhle ten programový bod a my navrhujeme toto. To je v pohodě přeci. Jako to, i kdyby nás pomluvili sebevíc na základě programu, tak je to argumentační souboj. Ale to by nebyla pomluva, to by byl klasický politický boj. No jasně, ale když někdo říká zloději, podvodníci, tak, tohle to, co předváděla ta Alternativa a nějaký ty Rozumní a další, opravdu to jako já jako říkám, že to, aspoň se to v těch volbách ukázalo, kdo je kdo, a my prostě SPD pokračujeme, jako kdo se chce přidat, tak se k nám přidá, ale jako když vás někdo hrubě takhle prostě pomlouvá, tak pak přeci nemůže čekat, že já si s ním někde sednu na pivo. Prostě proč, k čemu? Ale je to škoda, protože jsme posílili TOP 09. To je prostě katastrofa. No prostě je mi to líto. My jsme měli tak našlápnuto na třetí mandát. Jo, a každý mandát se počítá. No a teď se tady směje Kalousek. Jako, tak je to, tak opravdu můžu gratulovat ironicky těmhletěm stranám, že opravdu posílili TOP 09 a podobně, což teda je teda opravdu perfektní a Piráty a takovýhle strany. No, Tomu, paráda. Prosím tebe, řekni mi teď jednu věc. Jak vůbec ti tři poslanci, kteří vystoupili, ty moravskosleští, jak teď fungují v té sněmovně? Oni tam šli za nějaký program,
Jak oni hlasují, jak tam... Jak... Já je přesně nesledu, já nevím, tam nemluví, oni tam ani často nejsou, já vůbec si nesledu, oni ani nemluví, často tam nejsou, ani já vůbec nevím, jako co oni tam dělají, já se starám o SPD. No to je mi jasné, ale, no, ale právě vidíte... to by bývalí členové a mě by zajímalo, jestli aspoň drží to, za co je ty lidi zvolili. Já mě vůbec nesledu, my nevíme, jak hlasujou. Jako my nevíme, oni se nám asi nesvěřují, já je tam nevidím. Jako jo, ale v každém případě vidíte, že se ukázala ta obrovská lež, kdy tady zrádce a odpadlík, prostě Volný z SPD, poslanec Volný s Bojkem a s paní Nevludovou, tak říkali, jakou mají obrovskou podporu v Moravskoslezském kraji a jak je to díky jim, že to je, jak SPD uspělo. Teď se podívejte na jejich volební výsledek. Nedostali žádný hlasy. 400 hlasů tam dostal nějaký preferenčních. Jako a ty zbylí nula. Že jako v podstatě to znamená, vidíte, jak to je ve skutečnosti, jediným cílem bylo rozvrátit SPD, jo, rozvrátit SPD, poškodit vlasteneckou scénu, že oni žádnou podporu nemají, žádných voličů. Teď se podívejte na internet, jakou mají podporu, nula, tak jestli 0,1, já nevím, jo, jako ale prostě cílem bylo jenom rozvrátit a poškodit SPD, nic a víc. Vytunelovat. No, přesně, a vytunelovat SPD tak. Eventuálně. Ale prostě nic víc, nic míň. A tyhle ty volby to ukázaly, že pan Lubomír Volný je úplně nevolitelný člověk, který ho žádný volič nechce volit. No, on měl snad 400 preferenčních hlasů, jo, nebo 300, nebo nevím kolik, takhle nějak 400. Znamená, nikdo ho nechce volit. Žádný voliče nemá ten člověk. Jediný cíl bylo rozvrátit a poškodit SPD před klíčovými volbami do Evropského parlamentu. My jsme to říkali jasně, i Radim Fiala, místopředseda, to říkal jasně, všichni jsme to říkali. Jako jo, někteří nám nevěřili a vidíte, že volby jasně ukázaly, jako jo, jako to, že jo, jakou oni mají volit a jakou ne, takže já bych se nerad tím zabýval a znova bych chtěl vyzvat všechny vlastence, aby jsme zatáhli za jeden pro vás, aby už tady nebyl nikdo, kdo to tady prostě zase, a jestli to zase někdo bude rozvracet, tak aby jsme všichni to už odhalili, protože my jsme to samozřejmě zkušeně odhalili netka z kraje, protože už mám zkušenosti z puče v Úsvitu. A prostě kdokoliv, kdo bude rozvracet SPD, tak je prostě pučista, tady to vidíte. Jediný záměr je, že chce dělat puč, jako jo, nevěřte mu žádný řečičky, že má nějakou podporu a jako Okamura je špatný. Teď jsme to tady viděli, jaká je realita, jako jo. A my jsme uspěli, máme skvělý zahraniční partnery a jdeme pracovat tady s Jinkem Blaškem, s doktorem Ivanem Davidem, makáme naplno, pracujeme i ve sněmu, předkládáme skvělý zákony. Teďka jenom za poslední 14 dní, co jsme předložili, jo, předložili jsme ústavní stížnost proti cenám elektrických energií, zásadní věc. Jsem rád, že tady jsme mohli spolupracovat s paní Jenikou Vitáskovou, která oslovila všechny politické strany ve sněmovně. Všichni se na ní vykašlali. Kromě vás. Jediný SPD zareagovala, pochopitelně tady taky vidíte, že kdo ve skutečnosti pracuje pro lidi a neopovrhujeme těmi lidmi. Takže jsme připravili ústavní stížnost, už jsme ji podali. A je to proti cenám elektrické energie. Sehnali jste dostatečný počet. Jasně, protože Poláci a Slováci zastropovali, polská a slovenská vláda zastropovala ceny elektrické energie na loňských cenách. Že se to prostě strašně zdražilo a lidi na to nemají peníze. Vláda, hnutí ANO, Andrej Babiše, z ČSSD a KSČM se na to úplně vykašlala. Prostě se na to vykašlali. KSČM, ČSSD a hnutí ANO. Proto my jsme nelenili, dokonce opovrhli návrhem paní Vitáskové. To znamená, my jsme to dali dohromady s paní Vitáskovou, náš právník to už podává, už to podal teda. Sezbírali jsme 25 poslanců, podpisu, oslovili jsme celou sněmovnu, kdo se chce podepsat. A chtěl jsem říct, jako naši poslanci se pochopně podepsali všichni, podali jsme to za SPD a budeme bojovat, protože ty ceny elektřiny jsou tak drahý, jo, ne. Jo, neadekvátně, že to není možný. A dokonce tady právě ta ústavní stížnost má opodstatnění, protože z té rady energetického regulačního úřadu z těch 5 lidí 2 už to spochybnili, právě ten platební výběr spochybnili. Jo, že to zdražení je vyšší, a on to zveřejně spochybnil, nepodepsali se pod to. Že řekli, že to zdražení je vyšší, než by mohlo být. To znamená, dokonce na tom energetickém regulačním úřadu mají pochybnosti, ale Andrej Babiš, hnutí ANO, ČSSD a KSČM, ty zývají, jim to úplně jedno. Že, jo, že vy, občani, každý měsíc vám přijde předražená složenka a prostě na rozdíl od Poláků a od Maďarů a prostě tady vládě je to jedno. Takže my samozřejmě bojujeme za lidi a je tam ta ústavní stížnost, chceme, aby ústavní soud urgentně rozhodl. Když o panu Rychetskému se ta žádný ta iluze nedělám, že s ním mám jenom ty nejhorší zkušenosti. To je taky takový elitář, který mi je všechno v podstatě jedno. Vzpomeňte, jak ho zajímala jediná věc, a je to v podstatě před pár lety, kdy ho zajímalo,
No, tam na ústavním soudu leží prostě roky případy a místo, aby řešil případy, tak ho řešilo, že vlastně nemá auto s majáčkem jako předseda ústavního soudu a že by chtěl, aby taky měl auto s majáčkem a ochránku ještě chtěl. No hrůza, úplně arrogantní člověk, který prostě se stará o tyhle ty věci. A já jsem... A druhá věcí, předložili jsme zákon o minimálním důchodu. To jsme taky předložili teďka minulý týden, zásadní náš zákon, kde říkáme, že chceme, aby všichni důchodci, a myslíme samozřejmě na invalidní důchodce, ale to je trošku zase jiný zákon, co připravujeme, tam to chceme taky se no, při zvýšení, ale starobní důchodci, ale i ty invalidní chceme zvyšovat, tak, aby byl minimální důstojný důchod kopíroval takzvanou hranici chudoby, kterou zveřejňuje Evropský statistický úřad, takzvaný Eurostat. To je, dneska je to přibližně 12 000 korun čistého, protože prostě za ty důchody se nedá žít do těch 12 000. A od této částky zásluhově. Jo? Ale samozřejmě tam máme ošetřeno, protože nárok na důchod je až po určitých letech, takže takový ty notorický nemakačenka, to znamená ti nepřizpůsobiví, tak ty samozřejmě nechceme, jako aby nějakým způsobem na tyto věci dosahovali. Ale tam je to znamená těžký ošetřit. Dost, jo? Ale chci říct jednu věc, protože za ty důchody do 12 000 nedá prostě vyžít. Že jo, takže my chceme, aby v Čechách byl uzákoněn, a je to i v mnoha zemích ve světě, minimální důstojný důchod, zase vláda hnutí ANO, ČSSD ještě na to kašle, nechtí minimální důstojný důchod, a až od této částky zásluhově. A peníze na to jsou, já jsem to vykalkuloval přesně, kdyby se vrátili český vojáci z Afghánistánu, jako to udělali Francouzi, to znamená, to je taky lež těch sluníčkářských stran Andreje Babiše, že říká, no my musíme plnit závazky NATO. A jak? Teď Francie je členem NATO a stáhla ty vojáky, to není pravda vůbec, to není to vůbec pravda. Jako jo, jo, to je zase lež, co říká ta vláda, Andrej Babiš, TOP 09, všichni lžou v těch médiích, teď to není pravda, že jsme v NATO, takže tam musíme být. Jo, a co Francie teda? Jo, jako to není pravda. Francie už stáhla, že jo. To znamená, a Donald Trump taky řekl, že chce stáhnout, že jo, jako, takže to taky není pravda. A takže chci jenom říct, že takže, kdyby jsme vrátili vojáky z Afghánistánu, zrušili financování politických neziskovek. A to je další otázka. Budete předkládat Tomio, promiň, že ti skáču do řeči, ale to je častá otázka posluchačů. Určitě tam někdy bude. Myslíš si, vy už jste se o tom pokoušeli tam dát několikrát neziskovky politicky platit. Myslíš si, že najdete podporu v poslanecké sněmovně, aby se to vůbec dostalo na pořad jednání? No, tady jsou dva způsoby, jak tomu zamezit. Rychlejší je dostat se do vlády a utnout to jako vláda. K tomu nepotřebujete zákon. Oni to nedostávají ze zákona. Jako to placení politický neziskovek není takzvaný mandatorní výdaj. Není, to není. Jsou důchody třeba a ano. Takhle. To znamená, to je jenom na libovůli té vlády, jestli budou financovány takzvané politické neziskovky. Takže teďka možná někteří posluchači trošku prozřou a budou zklamáni. Ano, i KSČM, i ČSSD a hnutí ANO Andrej Babiš, ano, oni to platí dneska. No KSČ... to oni to neplatí, to platíme my. Ano, ale oni s tím souhlasí, ano, KSČM ano. Taky. Ano. Ta ČSSD to je jasný, že jo? No to je. Protože je to sluníčkářská multikulturní strana, že jo? Ale pro Bruselská lidé Andrej Babiš to platí, že on hraje na všechny strany. Jo, to znamená, on dělá přesně tu stejnou politiku, jako dělá TOP 09, ODS a jako dělají Piráti a podobně, aby se zavděčil všem. Jo? To znamená, ale já jsem Andrej Babišu říkal v loni, jsem mu říkal před rokem, když jsem s ním vyjednával o nějaký vládní konstelaci. Teď vy se jim stejně nezavděčíte, vy si myslíte, že si je získáte na svou stranu. Nezískáte, jsem říkal. Jako jo, to znamená, to je tady zoufale jenom doufáte. Jo, a vidíte, že mi to dává zapravdu ty demonstrace na Václaváku. Jo, to dělají ty politické neziskovky. Protože, jo, to znamená, že jo, protože prostě takzvaný sluníčkářský strany jim prostě naslibovali víc a prostě je to takhle. Ale proto já říkám, proto není potřeba zákon, ale k tomu zákonu se hnedka vrátím. Takže stačí, abychom byli u vlády, máme 2 roky do voleb, už je to za chvilku. A teď ta konstelace vypadá docela nadějně, že jo, protože ČSSD oslabuje tak, že tam možná ani nebude už. Jo. Mluvíš o volbách. Jasně, o volbách do sněmovny, takže budou za 2 roky, že ano, jo. Ano. A KSČM prostě se tady má kolem 6%, tím pádem SPD může být skutečně jazyčkem na miscevách teďka. Předpokládá, že znova vyhraje, ano. No tak, jestli to bude jako teď, tak ano. Že jo, uvidíme, jak se to vyvine, protože Andrej Babiš má velký problémy, protože se mu to kupí, protože třeba ta dotace na tu toustovou linku v té firmě Penam, no tak jako nezlobte se na mě, ale to je druhý Čapí hnízdo, jo, protože to bylo z dotačního programu na inovaci,
Jenže já nevím, jestli se posluchače to zajímají. To nebyla žádná inovace ta linka, ale on už ji měl v jiné své firmě v Německu. No, takže to nebyla inovace. Opět to byl vlastně to taková jako, řekl bych, nepravost určitá. Habaďůra. Přesně. Jo, a je to jako čapím hnízdem, protože to bylo z dotačního programu pro malé a střední podnikání v cestovním ruchu a v tom se vyznám velice dobře i naše asociace cestovek. Víte, že jsem tam působil přes 10 let. A prostě jako Agrofert není prostě malá střední firma, takže on vlastně vyvedl tu firmu z toho holdingu, aby neměla obraty žádnou prostě firmičku, vyčerpal dotaci, že jo, a pak zase jí vrátil do holdingu. Až to tu pětiletou udržitelnost, ale znova říkám, jo, podívejte se, my se snažíme být spravedliví, to znamená, my říkáme, počkejte, tak dejte nejdřív finální razítko, jestli vinen nebo nevinen, jestli jsou nějaký problémy a podle toho se SPD zařídí. Jako my nebudeme dělat politický štvanice, jo, takže to je prostě stanovisko SPD, prostě počkejme na finální verdikt, rádi bychom byli, aby byl už nějak brzo, protože myslím, že už ty jeho kauzy obtěžují všechny. A ať je tady finální verdikt, prostě vinen nebo nevinen a podle toho se zařídíme. Ať se jedná jako s každým občanem. Jo? No. To znamená tyhle ty mediální štvanice toho takzvaného, já tomu říkám, demagogického bloku, na těmi se podílet rozhodně nebudeme, to vás si vážení posluchači ubezpečit, jako my rozhodně, protože opravdu ten takzvaný demagogický blok, to opravdu s nima, oni tak nás špinějí, tak nás prostě poplivávají, že to je prostě šílený ty lidi. Jo? Jo, to aspoň z toho hnutí ANO se s náma baví a jsou ochotní nám prohlasovat aspoň občas nějaký náš programový bod, ale ten takzvaný demagogický blok, to je úplně šílený. Já tam vidím, ale to je veliký problém se sociální demokracií. Sociální demokracie, tý se dneska stala globalistická prounijní strana jdoucí přes mrtvoly. No tak stala, oni tak nebyli vždycky. No nebyli, až takhle se, oni přestali už vůbec jako levicová chovat. Oni no tak to je pravda. Všechny, ztratili všechny zábrany a jdou si za svým. Oni zřejmě vycházejí z toho po nás potopa, protože vidí, jak padají. Co říkáš, prosím tebe, tomu? Zase jsou tady ty štvavý weby, který říkají, no teď ono, SPD je protiruský. Oni navrhovali, aby nebyli ty vojáci, kteří tady byli v srpnu 68, aby byli veteráni. Byl od toho Bublina článek jako kráva. Jakože jsme proruský nebo protiruský? Protiruský. No počujte, my jsme v každém případě proti tomu, to s tím přesně nemá nic společného, aby nějaká země uznávala a odměňovala za válečné veterány ty, kteří sem udělali invazi v roce 1968. To přeci nemá, to si myslím, že je úplně jasné. A to teda, jako nezlobte se na mě, já jsem to zaznamenal pozoruhodný názory, ale prostě cizí armáda tady nemá co dělat na našem území. Mně jedno, jestli je americká nebo ruská, jo, nebo bulharská, tady byl ještě Bulhaři, nebo to tady byl ještě jo, a východní Němci a Poláci, ale prostě to si tady u nás nemá co dělat, jako co to má znamenat. A mě to znamená, naopak my jsme řekli, že si vážíme samozřejmě oběti ruských vojáků a naopak my jsme ti, kteří říkáme, že měli nespochybnitelnou úlohu při osvobození Československa za druhé světové války. To je jedna věc, ale přeci my nejsme žádná servilní strana, která bude někomu líst prostě do zadku. My tady prostě cizí vojáky na našem území ale nechceme a je úplně no jaký. Nehledě na to, že to bylo opravdu úplně trapárna, protože když se člověk podíval do těch ruských zdrojů, tak by zjistil, že tohleto navrhuje v ruský důmě jeden poslanec a už dva roky a ruská duma to vždycky neodsouhlasí. Takže tohleto byla zase uměle vytvořená bublina. Pojďte se to. Uměle, neuměle. I kdyby to navrhoval jeden poslanec, tak myslím, že bylo dobře, že jsme dali najevo náš politický postoj. I prezident Zeman, i SPD. Protože takovýhle snahy je potřeba se proti ním opravdu ohradit už zárodku. Mně se protože, to taky nelíbilo. Protože já jsem dokonce zaznamenal nějaký názor, ale kdy tě pozvala tady tehdejší komunistická reprezentace tady do... No nezlobte se na mě, já když vidím fotku tanků, ruských tanků na Václaváku před muzeem, tak po mně jde úplná hrůza. A je jedno, jestli jsou ruský nebo americký, no to byly sovětský tanky tenkrát, jo, sovětský. Abych zase neškodil Rusům, jo. To znamená, mně jedno, jestli tam jsou sovětský tanky, polský, německý nebo americký. Prostě cizí tanky nemají co dělat na Václaváku před muzeem. Je to děsivý záběr, děsivý fotky a opravdu tohle to já nesnesu. Protože aby cizí tanky s cizíma vojákama defilovali na Václavském náměstí nebo na Staroměstském náměstí,
To teda je absolutně pro mě nepřijatelná věc, vážní přátelé, ať jsou to jakýkoliv tanky. Jo, jediný, co tam mají co dělat, tak jsou český tanky při obraně České republiky, kdyby nás jim napadlo. Ale jako, jinak jo, taky ne. Ale jinak taky ne, samozřejmě. Jo. To znamená, já vám jinak samozřejmě taky ne. To je, kdyby nás jim napadlo, takže by šli nás bránit Česká armáda tady, protože tam na Václaváku někdo na nás útočí, tak to je ještě jediný, kdo by, že to Česká armáda s českýma vojákama, tak to si dokážu představit, že by tam nás bránil někdo, jo, ale to je jenom asi hodně hypoteticky, jo, že dneska se ta válka už vede jinak, jo. Ale vážení přátelé, tohle to fakt já nechci nikdy vidět žádnou armádu, ať ji pozval kdokoliv, s tím nemůžu souhlasit. Jako já nesouhlasím s tím, aby kdokoliv zval armádu tak, aby defilovali zahraniční tanky na Václavském náměstí. To fakt ne. A už vůbec se, že tam stříleli. Jo, jako jo, prostě v tom okolí a podobně. No i tam muzeum. To je úplně nepřijatelný, vážení. To jestli teda, to teda vůbec, jako to tady nemůže být ospravedlňující, ani že někdo tady, že tady pozval. Já si prostě nesouhlasím. To tady nemá co dělat v centru Prahy a vůbec ani v centru Brna, ani v centru Ostravy, že prostě mírový době, že nás tady někdo prostě cizí tanky tady prostě defilujou někde a střílej si tady prostě po naš... To a fakt co, teda říká, co říkáš tedy tomu... Jo, jo, ale já chci k tomu říct, takže já jsem to vyjádření přeci, abych to vysvětlil, vážení, teď já jsem to přeci jasně řekl v té sněmovně u sebe na Facebooku. Kdo prostě se prostě abych to řekl, se oprostí od emocí a přečte si můj text, tak ví, že jsem v žádném případě nenapadal ani Rusko. V žádném případě jsem ani nehrotil situaci. Jenom jsem řekl, že je nepřijatelný, aby kdokoliv v Rusku prostě navrhoval, že se mají ocenit. Pro nás, pro Čechy je to nepřijatelný, aby kdokoliv, nebo pro Čechy, pro Moraváky, prostě pro český občany, aby kdokoliv navrhoval oceňování těch, kdo nás sem přišli, prostě tady dělali invazi v 68. To se nám nelíbí. Na druhou stranu, vím, že to ty zahraniční země dělají. Jako Američani dělají váleční veterány z těch, co byli ve Vietnamu, dělají váleční veterány z těch, co byli v Iráku, v Libii, v Jugoslávii, stejně tak Rusové, takže oni to vidí jinak, ty země. Jo? Ty země to vidí jinak, jo? Ale to je prostě jejich pohled. Náš pohled je, a můj pohled teda rozhodně je, že prostě žádný cizí tanky neměli co střílet a neměli co defilovat na Václavském náměstí, jako protože Česká republika nebyla napadená nějakým jiným vojskem, u nás nebyla válka, tak co tady dělají co cizí tanky? Jo, to prostě je přeci úplně jasná věc. Jo, jako to znamená, a jestli se někomu nelíbila politická situace v České republice, tak to měli rozhodnout demokratické volby, a ne, že tady najíždějí nějaký cizí tanky, ještě někdo zve. Jo, tady je nepřijatelný, jak to jednání těch komunistických pohlavárů, že sem zvou cizí tanky, tak je nepřijatelný jednání, že vůbec nějaká armáda záke to kývne a přijede. Ale sem. Je to ekvivalent. Tehdy se říkalo, že to bylo 99 Pragováků, jo, že tam pozvalo sem ty spojenecká vojska. Ale nepřipadá ti, že to též dneska dělá milion chvílek na Václaváku? Tak určitě. Mi připadá jedna věc, takhle. Demonstrovat si může každý za co chce. Jo, to my děláme taky demonstrace a je to v pořádku. Ale to, jak oni tam lžou a co oni tam říkají, tak to skutečně není demokracie. Já dám konkrétní příklad. Oni na té poslední demonstraci na Václaváku říkali, že ohrožením je aktuálně volba do Rady České tiskové kanceláře ČTK, protože pakliže bude zvolen kandidát Hnutí ANO a kandidát SPD, takže to bude první případ, kdy v nějaké mediální radě získá SPD s Hnutím ANO většinu. A že je tomu potřeba zabránit. Tak tady se odhalili z mýho pohledu definitivně. Oni zpochybňují výsledek voleb. Oni zpochybňují to, když mají nějaký strany většinu v parlamentu, notabene proto by musel hlasovat ještě nějaká třetí strana. Zpochybňují to, že by SPD mělo mít zástupce v nějakých mediálních radách, přestože jsme měli skoro 11% ve volbách do poslanecké sněmovny. To znamená, oni nemají vůbec nic co společného s demokracií. Jo. To je prostě nástup Hitlera v 30. letech, mi to připomíná. No právě. Že jenom jediná jejich pravda je správná a všechny ostatní je potřeba umlčet a zlikvidovat. Jako nás volilo přes 500 tisíc občanů České republiky, kteří si velice vážím, jsou to občani, kteří pracují, mají prostě názory jako my. A tenhle ten milion chvílek pro demokracii, kde na jejich pódiu, jak víme, vystupují politici a poslanci, vystupují tam hnutí. Piráti tam vystupují, poslanci Pirátů, KDU, ČSL, TOP 09, STAN a ODS.
Jo, vystupují na pódiu tam. Jo? Topka. Jo, já jsem to říkal. Top 09, STAN, Piráti, ano. ODS ano. KDU ČSL. To znamená, přesně víme, odkud vítrvané, že těchto pět stran tam vystupují, policie na pódiích a lidé jim tleskají a jsou tam zváni těmi organizátory. A oni DAF tleská tomu a ti představitelé tam říkají, tohle to říkal nějaký ten pán Minář nebo Blinář, nebo jak se jmenuje, ten jak to organizuje. Minář, takový, Mikuláš, ten tady tam mluví. Minář. Tak říkal teďka naposledy na Václaváku, že SPD by neměla mít žádné zástupce, vlastně mediální redaktor. Tak on zpochybňuje výsledek voleb. On vlastně říká, helejte, právo by to měli mít ti, kteří získali menšinu ve volbách, a ti získali ty, co mají většinu dohromady, když se domluví, v demokratickém procesu se domluví na základě výsledek voleb, tak oni to vlastně nemají mít to právo. A tady to jsem pochopil. Na tomhle tom jsem pochopil, do té doby jsem víceméně mlčel. Ale na tomhle tom jsem pochopil, že to nemá s demokracií vůbec nic společného. Samozřejmě. Je to nebezpečná fašizující tendence. Je to totalita z Bruselu, která nám sem vane. Jo, je to prostě Majdan. Je to přesně majdanizace české společnosti. A já vám říkám, že my v žádném případě v SPD tomhle tomu ustupovat nebudeme. Že my říkáme, přijďte k volbám. Teďka lidé přišli k volbám, rozdali nějak politické karty v eurovolbách. Takže víme, kdo jakou má podporu. My jsme měli zase téměř 10% a to byla takhle nízká volební účast přitom. A teď nám dali, v neděli nám dokonce i Česká televize dala v průzkumu 10,5%, jak jsme všichni viděli. Jo, takže ve sněmovní volbách by to bylo dokonce. No, jsme na těch stejných číslech, takže já bych chtěl znovu poděkovat posluchačům a našim voličům, že nás podporují a pracujeme ze všech sil samozřejmě. Takže tady v podstatě oni permanentně spochybňují výsledek voleb. A to já považuji za problém. A hlavně, proč se naváží do SPD? Když my jsme nikdy nebyli ve vládě. My jsme ani této vládě nedali nikdy důvěru, protože tam hlavně ČSSD, ta nám vadí. Protože jste ale protimigrační. Ale protože jsme protimigraci, jsme pro vlastenectví, jsme pro udržení národní suverenity a to jim prostě nevyhovuje těmhle politické neziskovkám a těmhle co to rozeštvávají. Oni prosazují, že ten, kdo o sobě říká Čech, takže je šovinista, že oni by měli říkat, že jsme Evropani. No jasně, ty tam vlajou vlajky Evropské unie. Ale já té osobě neříkám, že jsem Čech, já jsem Moravák, teda po mamince, jo. Takže já jsem na to hrdej a pyšnej, že jsem Moravák, jo. Ale Moravák, Čech, Slezan, to je úplně jedno. No, ale právě, že u nás na Moravě to moc jedno není, protože Čechům, a já to říkám, vážný posluchač, na deseti, abyste mi nechtěli slova, ale je to pravda, že Čechům jedno, jestli jedno Moravák. Ale u nás na Moravě, že já jsem po mamince z Bystřice pod Hostýnem ve Zlínském kraji, tak tam je to velký rozdíl, jo, když někdo řekne Čech a Moravák. A moje maminka mi celé dětství v Tokiu mi zpívala, když jsem byl malý, tak mi zpívala, my jsme Valaši jedna rodina, jo, a byla vždycky pyšná na to, že je Moravanka a vždycky to vlastnictví jsem i díky mamince, i díky tatínkovi, tak jsme měli v rodině, takže to říkám jako úsměvnou vložku, jo, že samozřejmě my jsme Moraváci, ale samozřejmě jako je to úplně stejně, mám rád Čechy samozřejmě, ale já jsem i Slezany, já jsem samozřejmě Moravák, jo, a takový, protože já jsem, jak mi vždycky říkají lidé, jsme obyvatelé České republiky. Jasně, ale já jsem Moravák přesto a taky já ještě říkám, protože mi takhle začali říkat u nás ve Zlínském kraji, že jsem jediný šikmoký Moravák na světě, jo, mi tam vždycky říkají, jo, a já jsem na to jako hrdý a pyšný a jsem to rád za to, jo. Takže já chci jenom říct zpátky k tomuhle tomu tématu, to znamená opravdu je to taková podivná tendence, já bych řekl až nebezpečná tendence, protože ať si demonstruje každý, jak chce, to říkám. Ale v okamžiku, že se vyzývá ke zpochybňování demokratických voleb, v okamžiku, že se vyzývá, že demokraticky zvolené strany by neměly mít už někde své zástupce, že by to měly mít tam ti, kteří jsou menšině, tak to je skutečně majdanizace české politiky. Jo? Je to v podstatě pokus o puč, o Majdan. A my, kteří, a tohleto opravdu my v SPD podporovat nebudeme. Jo, teď máme po volbách, teď lidé rozhodli o tom, jaké rozložení politických sil, takže já to beru v potaz a jsou, za rok a půl máme krajské volby, tak pojďme se soustředit na ty volby, pojďme k volbám a pojďme zase to rozdat politické karty, to je přeci demokracie. Oni totiž to berou tak, že chápou demokracii tak, že volby by být nemuseli, že oni by si ustanovili ty politiky, který chtějí. No jasně. Bez udol... A ty ostatní by zničili hlavně. Ano, přesně. Ano, ty ostatní a mlčeli. No. To je demokracie podle... No, ve 30. letech Hitler taky říkal, že jsou demokrati. No, přesně. A teď si řekněte, jak třeba teďka tady dvakrát zmlátili Láďu Jakla,
Jo, jenom za to, že má názory jako SPD, protože je naším nominantem, že v Radě pro rozhlasové televizní vysílání. A teďka o víkendu se přišlo na to, že mu prostě metru nadával a zmlátilo 29-letý sluníčkářský student vysoké školy. Upřímně řečeno, nevím, co dělá 29 na vysoké škole, dobrá, si mu to trvá díl, ale... To už si to platí sám do 26 let, no, ale no, potom no, už to platí sám. Tak, ale prostě 29-letý člověk se přišlo na to, že zmlátil 60-letýho Láďu Jakla. Podívejte se, co je to sluníčkářský, co je to zachování. Za názor ho zmlátí, ještě řekne, že s ním nechce jet ve vagónu metra. A že ho napad von. No, že on, oni rozdělou společnost. Proč by kvůli tomu, že mají do názor, nemohl s ním jet v metru? Jo, oni rozdělou společnost, to dělali fašisti tohleto. Jo, že ty musíš jet v jiném vagónu, protože se žít. Jako jo. To je neskutečný a ty média, ten respekt a ty bakový média, ještě to adorujou, to jednání, ještě za to chválej. To je neskutečný, kam my jsme se posunuli. To jsou takový lidský hyeny prostě, i tyhle ty respekty a tyhle ty deníky N teďka a Seznam zprávy a podobně. Tady se zmlátí 60-letý člověk, který má jít za chvíli do důchodu. Zmlátí ho 29-letý kluk plnej sil. Ještě mu sprostě nadává, řekne mu, že je to kripl a že s ním nechce jet ve vagónu metra. Že prostě, protože má názory, protože je z SPD. A místo, aby se ty mainstream média toho zastali a prostě řekli, že tohle to se nemá, tak ještě to prostě omlouvají a ještě tomu fandějí. Já vám řeknu, je to šílený, jako jo, kam jsme to opravdu dopracovali. Žádná úcta ke starým lidem, ano. Žádná úcta prostě k nějakému člověku, co si něco odpracoval, jo, všechny tady, ale to je přesně cíl těch neomarxistů, těch neziskovek, myslím, jo, který tady podrývají právě ve jménu toho jednoho velkého multikulturního superstátu, kde jako ovce budou všichni jenom platit složenky za teplo, žrát, jíst, omlouvám se, kakat, čůrat, jo, aby to bylo jedno spotřební stádo, který ty nadnárodní velké firmy, jako jo, to jsou ty největší nadnárodní hráči, abyste jenom jako ovce, abyste prostě, aby se nereptali, abyste byli sužovaní vlastníma problémami, proto ty migranty do toho ještě, aby lidi byli sužovaní vlastníma problémama, co nejvíc rozšířit ten jednotný trh, hlava nehlava i o ty migranty, a jenom aby jako stádo ovcí my jsme žrali, kakali, čůrali prostě a hlavně utráceli za ty složenky a spotřeba šla dokola a nikdo hlavně nemluvil, protože tohle. To je jejich cíl, proto vlastně narušit i tradiční model rodiny, narušit ty vztahy prostě úcta ke starším lidem, pomáhat si, přát si, rozdělit tu společnost, jo, úplně to rozmasakrovat tu společnost prostě. A v podstatě největším nepřítelem vlastně toho globalismu jsou samozřejmě vlastenci, že jo? Jo, protože vlastenec vlastně říká, ne, to, že my nejsme všichni stejný stádo, stejný ovce. My jsme různý národy s různou historií, naopak je to krásný, že jsme různý národy s různou historií, máme svoji kultury, pojďme si užívat ty rozdílnosti, že někdo je Ital, Španěl, někdo je prostě Japonec, někdo je Číňan, někdo je prostě Brit. Jo, naopak ta různorodost nás jako posiluje. To je to největší nebezpečí pro ty globalisty. Proto jsou tyhle ty antikampaně proti nám. Jako jo, jako proto se snaží narušovat i tyhle ty tradiční modely. Prostě to jsou ty genderové neziskovky. To jsou ty multikulty neziskovky. Jo. Protože vlastně poslední se snaží říct, že prostě nejsou tady žena a muž, ale že je třeba nějaký třetí pohlaví, jo, který tady nikdo nikdy neviděl, ale už o něm mluví, že jo. Jo, a snaží se ho uzákonit. Snaží se říct, že je vlastně normální, že se prostě jako malé děti rozhodují o svém pohlaví, nebo že muž a muž je vlastně taky manželství a žena taky, přitom každému jasný, že nikdy nemůžou porodit dítě. Prostě jako totální narušení těletí tradiční saudu. Já tomu říkám zničení více jak 2000letého zažitého no, evropského kulturního. No a do toho procení. Se je potřeba přimíchat i ten islám, pochopitelně, ano. Aby vznikla jedna velká masa, jenže oni jsou ti globalisti si neuvědomujou, že tohle to vždycky skončilo v minulosti válkou. Vždycky. Jo, protože ty jednotlivé kultury, řekl bych ty náboženství, třeba islám je absolutně nekompatibilní s křesťanstvím. A zase i ty jednotlivé národy, i ty evropský, každý má jinou historii a má jiné potřeby. Proto vždycky vlastně ten Napoleon nebo Římská říše, bývalý sovětský blok východní, Hitler, vždycky to skončilo na tom, že když těch národů začali ovládat příliš mnoho, jako, samozřejmě to se stalo i Japoncům v druhé světové válce. Aha. Příliš mnoho těch národů, když se snaží to ovládat, tak se to vymkne z ruky, protože už každý chce něco jiného a už to prostě dál nejede. A ten národ se zbouří. Začne se to bouřit a pak je z toho tragédie. Ale ty elity jsou úplně nepoučitelné. To znamená,
je opravdu potřeba jasně tomhle tomu zabránit, demokraticky, jasně prostě chodit k volbám, nebát se o tom psát na Facebooku, mluvit o tom s přátelama, jako jo, protože opravdu to se, šineme se do pekla, opravdu se šineme do tragédie, jako jestli tohle bude pokračovat. Tak máme 21. hodinu, dáme si 4 hodinky pauzu, vy už píšete pilně SMSky, takže my po 4 hodince, když si odpočineme trochu a napijeme, tak hned začneme odpovídat, to mi ho začne odpovídat na otázky. A jo, samozřejmě telefony taky. Na telefonní číslo 731 720 756, ale to vy znáte. Takže těším se za 15 minut. Takže za 15 minut. My si dáme nějaký písničky a za 15 minut naslyšenou. Je po přestávce, vážení přátelé, a já beru první SMSku, protože toho je to mělo strašně moc. Můžete samozřejmě i volat, ale budu brát jednu SMSku, jeden telefonát, aby to odsejpalo. Takže první SMSku, no to neprobereme všechno, protože toho je hrozně moc. Dobrý večer, pánové, pane Kapal a Okamuro. Jaký je názor Tomia na to, že v České republice si chtějí sudetáci udělat sraz a podrazáci, piráti a černoprdelníci jsou pro? Zdraví, Fanda. Tak hezký večer, ale to teď nevím, to je taková nahrávka na smeč, bych já řekl. Já jsem se k tomu vyjadřoval opakovaně, že samozřejmě to je, já to považuji za absolutní nehoráznou provokaci, protože to je přeci úplně nepřijatelné. Jo? A sudetoněmecký Landsmannschaft je organizace s prokazatelně nacistickou minulostí. Prokazatelně nacistická minulost. A já musím říct, že nejenom, že těch sjezdů se účastní politici KDU ČSL, ale podporují to i Piráti, jak víme. Piráti to taky podpořili teďka, máte pravdu, ale zúčastnili se v minulosti i politici ČSSD, sjezdu sudetoněmeckého Landsmannschaftu, budou konkrétní, paní ministryně práce sociální věcí Marksová Tominová. Zúčastnili se toho i politici TOP 09, konkrétně poslanec Korte, a předseda ODS Petr Fiala, jak víme, tak spolupracoval s předákem sudetoněmeckého Landsmannschaftu Bernem Posseltem. To znamená, v podstatě tady přesně vidíme, odkud výtrvané od těch sluníčkářů. A já bych snad jenom to krátce přiblížil, protože možná přesně nevíte, o co jde v případě toho sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Sudetoněmecký Landsmannschaft je organizací, jejíž součástí je takzvaný Vitikobund, který je to organizace, která je jasně propojená se sudetoněmeckým Landsmannschaftem. A ocituji vám ze zprávy Českého ministerstva vnitra z roku 2004. Cituji. Pozornost si rovněž zaslouží organizace sudetoněmeckých nacistů Vitikobund, který v prostředí Landsmannschaftu šíří protičeské názory. Programem organizace je odčinění údajných válečných zločinů spáchaných spojenci na německém národě a dále odstranění lží o německých zločinech, včetně tzv. Holokaustové kultury, jakožto projevu neněmeckého myšlení. A jenom abyste měli představu, co podporují politici Pirátů, KDU, ČSL, ČSSD, ODS a TOP 09. A budu pokračovat, jo. V roce 1949 byl vyhlášen jeden ze základních a dodnes platných dokumentů Landsmannschaftu, takzvaná Eichstättská adventní deklarace, kde se mimo jiné objevují tyto požadavky, a cituji. Naším nezadatelným požadavkem je návrat vlasti v jazykových hranicích z roku 1937. Neboli chtějí vzít nám v podstatě pohraničí a zpátky ho přičlení k Německu. Jde o nastolení udržitelného poměru mezi Německem a jeho západoslovanskými sousedy. To cituji z toho dokumentu. Nastolení udržitelného poměru je, že nám chtějí vzít, vzít naše území, což téměř je to až třetina území České republiky, bývalé Sudety. Tuším asi třetina, to je nebo čtvrtina, že jo? A teprve to oni považují za vlastně za... Já se omlouvám, protože já to tady mám krásně totiž vyjeté, momentíček, teď jsem z toho, já jsem ani neočekával ten dotaz, ale zrovna to tady mám psaný. A to chtěl jsem říct, že oni považují, teprve když připraví Českou republiku o čtvrtinu naší republiky a přičlení Německu, tak to udržují za nastolení udržitelného poměru mezi Německem a Českou republikou. No to je neuvěřitelný úplně. A předpokladem proto prý je,
aby byla připravenost Čechů a Poláků vrátit vyhnaným Němcům jejich vlast. A všechny tyto úkoly, to je důležitá věta, mohou být řešeny pouze v rámci federalistického uspořádání Evropy. Ano. Neboli oni chtějí jeden evropský multikulturní superstát, ano, kde se vlastně vymažou Česká republika, Čechy, Moraváci a Slezani. A na základě toho oni potom řeknou, hele, tak tahle ta část území, že už Čechy neexistují, Česká republika, tak by mohla být zpátky vlastně německá. No to je přeci zrůdný, úplně ten otřesný. Jenom, a teďka, tuto deklaraci, kdo podepsal, která je dodnes platná, deklarace sudetoněmeckého landsmanšaftu, tak ji podepsal například někdejší přívržené, člen NSDAP Becher, člen Henleinovského hnutí Walter Brandt, SS Sturmbannführer a nositel zlatého stranického oznaku NSDAP Brandt, SS Hauptsturmführer, funkcionář NSDAP Hregel, člen NSDAP Hennig, zároveň nacistický novinář, a takhle bych tady pokračoval. Jo, to mám tady celý seznam, všechno SSáci, jak vyšití, jo, nacisti a fašisti. A teďka bych tady mohl krásně pokračovat. To znamená, chtěl jsem jenom říct, že vážení, my když jako SPD se vymezujeme a říkáme jasně, že prostě nemůžeme s tímhletím souhlasit. A dokonce s výzvami, aby sjezd sudetoněmeckého landsmanšaftu, který má takové rozpínavé deklarace a chce zpochybňovat v podstatě poválečný uspořádání České republiky. Takže politici KDU, ČSL a Pirátů řeknou, že je to skvělý, že by tady mohli mít sjezd. A ještě se tam ti politici jiných stran chodí účastnit a mít tam projevy dokonce. Tak, no to je otřesný, jako jo. Jo? A ministr, ex-ministr kultury, pan Herman, a ten opakovaně o víkendu řekl, už po druhé řekl, na sjezdu sudetoněmeckého landsmanšaftu vystoupil s projevem, kde je oslovuje vážení milí krajané. Stejně taky oslovil český velvyslanec v Německu pan Podivínský, který je ovšem taky členem KDU ČSL. No, já nemám nic proti přátelským vztahům se sousedy, to je přeci v pořádku, ale nelze přeci považovat za přátelské sousedy účast na sjezdu sudetoněmeckého landsmanšaftu, to znamená organizace, která má takovouhle deklaraci, která platí dodnes. Jako, já vám řeknu, to je děsivý úplně. To úplně šílený. Jak se politici TOP 09, ČSSD, KDU, ČSL a Pirátů a ODS taky, že dokonce předseda Petr Fiala, jak se může jako tohleto podporovat? Jako, to znamená, jako, já nemám nic proti tomu, znova říkám, setkávat se s jakýmkoliv prostě sdruženími, národnostními a podobně, ale nelze přeci podporovat sdružení, který spochybňuje integritu České republiky, spochybňuje zločiny nacistů za druhé světové války a ještě chtějí vlastně... Ale hlavně spochybňuje výsledky druhé světové války a postupy... No a to jsem vám ale ocitoval tohleto, jo, jako, a to je přeci děsivý. Tak, máme tady další SMSku. Vážený pane Vladimíre a pane Okamuro, proslýchá se, že se k nám na ruzínské letiště navážejí černoši v noci a posléze se rozvážejí autobusy kdo ví kam. Určitě v tom má prsty Hamáček jako ministr vnitra. Víte o tom něco? Ptá se Marie. Tak o tomhle nic nevím a já bych vás poprosil, protože to hned můžeme nechat zjistit, jestli byste na můj poslanecký e-mail, který zní okamurat@psp.cz jako poslanecká sněmovna parlamentu poslala prosím vaším jménem tento podnět a my dáme na základě toho okamžitě interpelaci na ministra vnitra Hamáčka, do 30 dnů mi musí odpovědět a podíváme se na to, to má nějaký postupy, uvidíme, co odpoví, když tak to ještě trošku připlačíme. Jenom připomínám, že německý mainstream už přiznal, že se delší dobu vozí v noci letadly ti migranti afriští do berlínského letiště. Takže tady se to ruzení děje taky a nám už to potvrdili pracovníci letiště, kteří nám to dávali. Tak no tak oni se evidentně vozí někam jinam, protože já bydlím, protože já na Praze 8 bydlím u Ládví a my tam máme takový hotel, ne my, ale je tam takový třívětičkový hotel, Mazanka se jmenuje. Já tam bydlím 20 let, ale skutečně poslední 3 roky najednou z toho hotelu vychází Arabové, celé rodiny zahalené s dětmi, nevím odkud se berou, prochází se v okolí, přitom na okraji Prahy. No neuvěřitelný. Takže přesně se potvrzuje to, že oni mají peníze na těch sociální dávkách z Německa, podle mých informací. Tady si vlastně platí ty pobyty, oni tady žijou, v podstatě je tam celá řada další takovýhle jako migrantů. A opravdu tahle ta vláda s tím vůbec nic nedělá. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Standa Pil z České Budějovice.
Já vás zdravím, pane Kapal, zdravím pana Okamuru a chtěl bych dvě věci jenom. Nikdy jsem nebyl členem žádné politické strany. Příští týden tady v Budějovicích jdu podepsat členství nebo čekatelství pro SPD. Už jsme to byli tady domluvení ve vnitřní schůzi. A hlavně, pane Okamura, jedna věc. Mě by zajímalo, tam je hrozný zvuk v tom telefonu, to je jedno. Mě by zajímalo, jaká je paní Le Pen, když, ona je fantastická, je skvělá. Já jsem tam byl v Praze na tom setkání, když tam byli všichni a chtěl jsem vidět naživo a je to skvělá ženská. A jaká je to ženská jakoby mimo to vystupování jakoby soukromně? Protože vy jste s ní byl na večeři, tak povyprávějte. Jinak dobře, děkujem. Ještě poslouchat rádio, ano, díky. Tak, naschle. Děkuji, dobrý den a těším se na spolupráci v rámci SPD. Jsem rád, že přiložíte přímo ruku k dílu v rámci naší strany. No tak já jsem s ní nebyl s Marinem na večeři, my se známe téměř 5 let, takže já jsem s ní byl na mnoho desítekrát, mluvil a je v noci, ráno, prostě při setkáních, postáváme spolu, prohodíme pár slov. Ona to umí jenom francouzsky, proto je tam vždycky její asistent tajemník, který mi tlumočí, což je jediná škoda, je to obrovská škoda. Marin je strašně milá žena. Já když si vzpomenu, když jsme se viděli v Miláně, teda před tím měsícem, ale teď jsme se viděli už mezi tím dvakrát, tak ona sama, když mě vidí, tak jde proti mě, říká, je, ahoj Tomio, rád tě vidím, obejme mě, Francouzi si dáváme pusu na tvář, jo. Vždycky má ke mně přívětí slovo, je strašně obětavá, ona si vždycky udělá čas, prostě na ty lidi, kteří mají ráda a kteří podporují, si udělá čas, zároveň je mimořádně tvrdá. To vidím, jak ona to tam řídí a tohle to, no to je teda úplně, jako to je nekompromisní, tam vůbec prostě tam má takový respekt, že vůbec to je, si nikdo neuvědomuje žena, přitom je na první pole žena, chová se jako žena, ale to je absolutní autorita, ta to tam prostě, ty tam všichni musí být všechno jako po másle. Teď jsem viděl na naší frakci, to bylo ta interní jednání, že nebyla spokojená tam s jedním členem sekretariátu naší frakce v Bruselu. No to jsem teda koukal, jo, protože ten jeden kolega prostě z frakce, taky europoslanec za jinou stranu, tak to je zrovna člověk od nich teda, jo, týkal se teda Rakušanů, jo, jako Rakušané svobodných. A on se zeptal, ten dlouholetý europoslanec, jako a co proti ní konkrétně máte, Marin? No ta se naštvala, protože už to tam vysvětlovala asi 3 minuty. Vytáhla z tašky plnou obálku nějakou, materiálu, práskla s tím o stůl, až to prostě zažmělo. Řekla, tady to všechno je v té obálce. No ten vykulil oči. Všechno připravený profesionálně. A už ani nedutál, ale ještě tam něco teda snažil se jako tam nějak to. Prostě opravdu to je profesionální, se vším všudy je milá, zároveň je velmi přísná na to, když je potřeba něco řešit. Já ji teda znám i z těch interních porad, protože já jsem s ní byl xkrát na interních uzavřených poradách, kde ona řídí jednání, je schopná diskuze, zároveň nekompromisní, rychle vyhodnocuje věci, ona je právnička vystudovaná, že jo, velice inteligentní žena. Žena, která je v podstatě celý život známá, že jo, ve Francii, díky svýmu tatínkovi, že jo, je to prostě elitní rodina francouzská. Hrozně pracovitá. Protože já jsem si teď jsem si minule ptal Marina, ale teď vy jste každý den někde jinde. Teď, jako jak často jste doma? Ona říkala, no jeden večer týdně jsem doma. Jo, jinak já jsem pořád je po hotelích, někde jezdí, prostě pořád propaguje prostě ty myšlenky, podporuje nás i jako ostatní strany. Boje za tu vlasteneckou scénu ve všech sil. Já s ním mám jen ty nejlepší, vždycky hezky pozdraví, hezky se rozloučí, má starost o druhý, jo. Já si vzpomínám, to bylo někdy v loni nebo před 2 rokama v Bukurešti, kde já jsem si dal na Facebook, na svůj soukromý Facebook fotku, jak cvičím, a ona si vytáhla na svým mobilu a hned mi večer ukázala, Tomio, ty seš teda ve formě, a smála se na celý kolo. No prostě, skvělá, milá. A podobně Mateo, ten je taky výborný. Hrozně lidský, milý. Tady další SMSka od Petra z Prahy, ten se ptá na, zaprvé gratuluje k volbám. Děkuju. A ptá se v podstatě na to s těmi migrantskými letadly, to jsme už odpověděli, takže pane Petře z Prahy, to teďka odpovídal pan Okamura na tu otázku. Tady další, hezký večer, pane Okamuro, vydáte nějakou tiskovou zprávu ke vzpomínce k vyhlazení Lidic, abychom si uvědomili, s jakým Německem se dnes kamarádíme. A ještě dovětek v TV o Lidicích nic, ale vylodění v Normandii se už omílá týden, píše Ivana.
Tak, výročí Lidic bude, já se účastním toho pětního aktu v sobotu dopoledne o 10 hodin v Lidicích, takže kdo tam budete mít cestu, tak se můžeme vidět. Já ta pětně začínám v 10, takže já stejně jako v loni tam se toho budu účastnit a položím tam věnce, věnec respektive, to znamená samozřejmě, a určitě k tomu nějaký status uděláme, vyjádříme se k tomu stejně jako v loni. Je potřeba si to připomínat a opravdu je neuvěřitelný, že v podstatě znovu se vrátím k těm myšlenkám nebo k tomu, co jsme tady mluvili o takzvaných sudetských Němcích, protože si řekneme na rovinu, že se na tom vyhlazení přímo podíleli i takzvaný sudeťáci, ostatně K.H. Frank, který na to dohlížel, právě na to vyhlazování je typickou ukázkou. Takže bychom na to neměli zapomínat. Já jsem pro přátelské vztahy, jsem pro normalizaci vztahů prostě desítky let po válce, ale nemůžeme je přeci normalizovat s někým, kdo zpochybňuje tyto zločiny. A to je sudeto německý Landsmannschaft. Jo, tak ať prostě přestanou s těma deklaracema, ať to prostě řeknou, že ta deklarace je neplatná, z který jsem tady před chvílí citoval, a potom si můžeme třeba sednout a říct si, dobře, prostě uznáváte vaše zločiny, prostě nechcete se vracet do minulosti, ale tohle to opravdu nepřipadá v úvahu. Žádný zpochybňování české integrity, zpochybňování zločinů, přeci není možný mít přátelský vztahy prostě s hlavní organizací, prostě jedinou organizací, která zastupuje sudetské Němce, kteří chtějí prostě zpochybňovat prostě územní celistvost České republiky, zpochybňují nacistické zločiny a ještě tam chodí český politici. No to je přeci úplně otřesný. Další SMS. Dobrý večer, pane Kapala, pane Okamuro. Mám dotaz a zároveň obavu z vašich cest do Bruselu. Ale teď tomu nežív telefon, pak to dočtu. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Tady je Mirek, východní Čechy. Já vás zdravím, pane Kapale. I samozřejmě zdravím jako Tomia. A mám takový jeden dotaz, jen takový malý doplněk. Právě teď se de facto bylo to 75. výročí operace teda DJ nebo Overlord, tak samozřejmě taková zvláštnost, že vlastně je to samý, de facto si vlastně 75. výročí, taky to bylo vlastně v létě a to bylo vlastně operace Bagration, která byla vlastně na té východní frontě a byla s tím rozsahem a počtem vojáků de facto daleko větší, než vlastně ta operace Overlord, a tady vlastně jako mainstream prakticky vůbec se o tom nezmiňuje. Takže to byla taková jedna poznámka a malý dotaz by byl, jaký je názor Tomia na teďka vlastně nově vzniklou stranu Trikolora, Václava Klause Mačka. Děkuju a budu poslouchat. Naschle. Jinak, než Tomio se rozmyslí, tak o operaci Bagration byl věnován jeden celý díl ve velkém cyklu Druhá světová válka. Můžete si to najít na archivu Svobodného rádia. Jsou tam uvedeny nejenom počty vojáků, jsou tam uvedeny bitvy, protože to byla operace na osvobození Běloruska, kde například se tam udělali hatě na blátivý terén a tak dále. Takže Tomio, co ty říkáš k tomu, že ten dotaz, který zněl na Trikoloru? Tak já na to říkám to, že samozřejmě každý v České republice si může založit politickou stranu. Buďme rádi, že máme takovou svobodu. A co týče nás jako SPD, tak my určitě budeme rádi spolupracovat s každou stranou, která by byla ochotná nám pomoci prosazovat náš politický program a s kterou budeme schopni najít nějaké programové průsečíky. To platí a uvidíme, jak se to všechno vyvine, protože samozřejmě ta cesta je dlouhá k tomu mít funkční politickou stranu, takže uvidíme, jak to bude. Tak. A teď k tomu SMS-se. Paní Zuzana má obavy z vašich cest do Bruselu. Zdali máte nějak zajištěnou bezpečnost na letišti a tak dále, aby se vám něco nestalo. Čirou náhodou, aby nebyla nehoda. Tak já se pohybuju jako obyčejný člověk, takže já nejsem žádný papaláš, to znamená, já jezdím normálně ekonomickou třídou, jo, cestu jako každý jiný člověk, díváme se na to, aby ta cena letenky byla co nejlevnější, nicméně vzhledem ke svému narvanému programu mám předem dáno, kdy můžu letět a že na to nemám moc čas, ale tady lítají přímé lety, a takže já to nějak víc neřeším, no, tak
pravda, necestuju sám, buď se mnou jede asistentka, protože tam je potřeba spoustu agendy poznamenat a spoustu schůzek mi tam domlouvat na místě. Teďka ve středu večer se mnou letí Radim Fiala, letíme ve dvou, takže nevím, my si nehrajeme na někoho jiného, my prostě... Hold, jsme, a obavy nemáte tedy? Tak, hold, jsem v politice, tak jako bojuju za program, tak jako nevím, co se může stát. No, tak my se chováme jako normální lidi. Tady je zajímavý dotaz. My nejsme papaláši. Dobrý večer, pane Kapale a pane Okamuro. Chci se zeptat. Samozřejmě to není myšleno nějak ve zlém a jsem pro přidávání důchodcům. Ale kdy a kdo bude myslet na nás, na ty, kteří na to vše vydělávají a platí daně, tedy na pracující? Kdy někdo přidá nám? Tak dlouho posloucháme Svobodné rádio, ale zatím jsme o nás pracujících, kteří ty hodnoty vytvářejí a na vše přispívají, nic neslyšeli. Děkujeme za odpověď, Monika a Luboš ze Slatíně. Ano, to je úplně skvělý dotaz. Tak my jako SPD samozřejmě o tom mluvíme. Je ta pravda, děkuji za to připomenutí, že o těch nás pracujících lidí se moc jako nemluví, protože já si to můžu dovolit říct nás, protože já jsem tuším jeden z mála poslanců, možná, že je nás tam dva, možná tři, jehož majetkové přiznání z vlastního podnikání, a já dovážím zahraniční turisty do Čech, nemám žádnou dotaci, tak moje majetkové přiznání a moje odvody převyšují můj plat poslance. Hmm. To znamená, na mě nikdo nevydělává z daňových poplatníků, ani na můj poslanecký plat. Já si ho platím sám a ještě navíc platím i do rozpočtu ještě víc. To znamená, já jsem to opravdu, naštěstí jsem to už řekl asi dvakrát, třikrát někde v médiích, takže už přestali ty sluníčkářský výlevy, že mě někdo platí, jako jo, mě fakt nikdo neplatí, já si platím sám sebe, ale a to mi zaručuje svobodu. Ale abych se vrátil do tazu, takže se to týká i mě. My právě proto, my v SPD, a připomenu jenom náš program, o který dlouhodobě usilujeme a navrhujeme taky ty návrhy, například podpora pracujících rodin s dětmi. My nejsme proto, aby to bylo formou těch dávek. Jo, to je přesně, co tady předvádí všechny dosavadní vlády, včetně Andreje Babiše a ČSSD a komunistů všech. Protože tím pádem na ty dávky dosáhnou nespravedlivě i třeba ti notoricky nepracující, ale práceschopní, to znamená takzvaně nepřizpůsobiví. My jsme pro mnohem větší úlevy z odvodů pro pracující lidi. To znamená úlevy z daňový zatížení, úlevy se sociálního pojištění například. Protože tím pádem to dosáhne jenom ten pracující, který pracuje, odvádí daně a my mu je chceme snížit. Jo? Stejně tak, my jsme proto, aby se snižovalo například vodné a stočné. Jo? To znamená, teďka je potřeba deprivatizovat veškerou vodu, aby se vrátila zpět do majetku města obcí, mnohde už to probíhá, já už o to usluhu asi 5 let a myslím, že si to získalo i pozornost toto téma, proto se to taky v mnohých těch obcích a městech už dělá, politice už se to nebojí, ta reprezentace těch různých výhružek a podobně. A zase, nemusí se lidem zvyšovat peníze nějakýma dávkama, ale stačí, aby v rámci vodného stočného přestali na tom vydělávat ty firmy, a v podstatě to za nákladovou cenu, která jenom pokryje jednoho úředníka, který fakturuje a někoho, kdo udržuje potrubí, tak aby lidé dostávali vlastně mnohem levnější složenky za vodné a stočné. To znamená, není potřeba lidem vždycky přidávat. To je přesně takový ten ekonomický diletantství, co bohužel předvádí Andrej Babiš. Že jenom když se přidá, tak lidi mají víc peněz. Není to pravda. Přeci v každý prosperující firmě, takhle to dělám i já ve své firmě, hledáte úspory v tom rozpočtu, co máte. Že jo, v prvé řadě taky zároveň. Že jo. To znamená, zlevnit lidem vodné a stočné, tak to je přesně ten návod na to, že lidem necháte automaticky více pracujícím lidem, necháte více peněz peněženka. Ano, ano. To samý ceny energií, protože každý z nás musíme každý měsíc platit vodné, stočné, elektřinu a třeba telefony. Jo, to prostě každý. Takže to jsou přesně ty oblasti, kde by stát měl jako nějakým způsobem zapracovat. Proto my jsme dali ústavní stížnost na ceny elektrické energie, aby po vzoru Maďarska a Polska se zastropovaly ceny, vrátily se ceny na ceny za v loňském roce. U nás to ty vlády neudělali, o tom jsem hovořil, ta vláda hnutí ANO, KSČM a ČSSD. Protože opět pracujícímu člověku necháme v kapse víc.
Jo? Stejně tak daňové zatížení. Já jsem už od začátku doby navrhuju, aby se snížila sazba DPH o 1%. No, můžete stokrát mi navrhovat, že to ty obchodníci nechají ty ceny stejný a že se to nechají jako zisk. No, no to vždycky nemusí být úplně pravda, protože je dost tvrdá konkurence v České republice. Takže opět, snížit o 1% bod DPH. Teď ekonomé, s kterými jsem mluvili, říkají, že to žádný výpadek do státní příjmu nepřinese, naopak, že se zvýší mírně spotřeba. Jo, takže mi to přesně naopak říkají. Jo, to znamená, to je prostě další opatření. A vůbec ten problém je všeobecně, že je tady vysoké zdanění práce. Jo? A to opět právě proto říkám, že třeba pro ty rodiny s dětmi je potřeba vlastně snížit to zdanění, snížit ty odvody. Že by jim zbylo víc peněz. No, protože my máme druhý nejvyšší zdanění práce v Evropě, ano. Po Francii. Jo? Ano, ano. To znamená, to je opravdu problém. To znamená, že český stát je tak nabobtnalý, jo, že v podstatě potřebuje tolik peněz od pracujících lidí, aby se vůbec udržel. A to je přitom ještě deficitu. Že jo? Babišova vláda letos má deficit 40 miliard korun. Že jo? Dokonce nejvyšší deficit je teďka od roku 2012. To znamená, Babišova vláda hospodaří velmi špatně. Ano, roku 2012 je nejvíc rozpočet mínusu. A lidi to nevidí asi, to prostě je jako úplně neuvěřitelné, jako špatně hospodaří samozřejmě. Jo? Jo, a pak to schytají ty vlády po něm, že jo, budoucnu, jo. To znamená, a já jsem chtěl říct, že to jsou přesně ty opatření, že jsou přesně ty opatření, kterými navrhujeme zase, aby těm pracujícím lidem zůstalo víc peněz, tak je potřeba přesně utnout ty politické neziskovky, nemít to nějaký vojenský, skončit s inkluzí ve školství, na kterou stejně se ukázalo, že nemá vláda peníze a je to od začátku škodlivý projekt. Skončit s těma neadresnýma dávkama. Tím pádem ten stát nepotřebuje vybírat tolik peněz. A může snížit daňové zatížení samozřejmě pracujícím lidem. Ale on není tak komplikovaný, on to vypadá komplikovaně. Já v té sněmovně jsem pár let, ne tak dlouho jako ti ostatní. Ale v podstatě to je o prvních dvou letech, kdyby jsme byli ve vládě. To jsou velice jednoduché opatření, jenom v podstatě přeskupíte vlastně šuplík jenom. Jo, ukončíte ty, které jsou nepotřebný, přeskupíte to jinam celkem jednoduchýma zákonama a je to prostě a je to hotový. Stejně jako to Matteo Salvini dělal v Itálii, všichni říkali populista, no a je u vlády rok a podívejte se, jaký jsou tam změny, že jo. To stačí tak. Být u vlády a mít dobrý program. Teď můžete hovořit, dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím. Zdravím, vážení přátelé, ahoj Tome, ahoj lidi, posluchači. Já se chci vrátit na začátek. Děkuji Tomiovi za tu podporu těch obyčejných vlastenců a podporovatelů SPD. Děkuji, byl to krásný začátek na ty volby a ještě jsem se chtěl zeptat, pan Ivan David říkal, že 1% nám chybělo k 3 europoslancům. A to je právě o tom, jak jsme se bavili, že ti vlastenci jsou rozdělení a nelze věřit. Opravdu, naše buňka SPD prostě celkově, celou republiku a buňka SPD jsou srdcaři a opravdoví vlastenci. Tím bych to chtěl ukončit a přeju moc štěstí a úspěchu do budoucna, protože začíná boj. Děkujem, Pepo. Tak děkuju a ahoj, zdravím děkuju taky. Děkuju taky a krásný večer. A doufám, že se uvidíme, protože krajská konference Ústeckého kraje je teďka v sobotu v 13 hodin, takže já tam taky přijedu. Já budu dopoledne na tom pětním aktu v Lidicích a hned přejíždím na naší krajskou konferenci od 1 hodiny krajská konference Ústeckého kraje, to někde u Litoměřic. Takže doufám, že se uvidíme. Jinak SPD pracuje naplno, takže v sobotu jsem Terezín, krajská konference Ústecký kraj a v neděli jsem krajská konference Moravskoslezský kraj a odpoledne ještě Jihomoravský kraj. Takže samozřejmě o víkendu taky pracujeme naplno, se mnou tam bude Radim Fiala, nemáme ani víkendy, prostě makáme naplno, aby jsme dali dohromady. Čekají nás klíčové krajské volby, je to příští rok na podzim, vy řeknete, někdo si řekne za rok a pár měsíců, no toto uběhne jak voda, ale jo, takže samozřejmě chceme dělat co nejlepší výsledek, stejně
stejně jako jsme téměř před 4 rokama, před 3 rokama jsme překvapili tenkrát, že jo, jsme se dostali, SPD existovalo rok a dostali jsme se v 10 krajích 13, byl to šok pro ty mainstream, pro ty sluníčkáře, takže teď už to bude po 4 letech, 5 letech fungování SPD předpokládám mnohem lepší, takže pojďme do toho, sestavme pěkný kandidátky, pojďme do toho, ať ukážeme prostě všem, že SPD prostě má podporu, jsme vlastenci a pojďme do toho. Takže děkuju moc a těším se na spolupráci. Tady píše Jirka z Vyperka, že jako invalidní důchodce 3. stupně, 45 let a vypočetli za 20 let práce 6400. Ne, tohle to je úplně otřesný. A já, jste si asi všimli, že mnozí z vás možná, že nám my pak vždycky občané píšou, že jsme jediný, kdo mluví o invalidních důchodcích. Na ty se úplně zapomíná. A my právě to chceme propojit, ty, já vždycky říkám ty starobní důchodce s invalidními důchodci, že invalidní důchodci jsou opravdu chudáci. Protože já jsem se setkal s mnoha případy, vím o tom, říkají mi to i občani, kdy ty invalidní důchody jsou skutečně třeba 6 tisíc, 7 tisíc. A jsou to přesně ti lidé v produktivním věku, kteří se do invalidity dostali v podstatě v relativně brzkém produktivním věku. To je otřesná situace, to v podstatě není ani živoření, to je v podstatě. A my jako SPD na to jsme vysloveně alergický. A je to jeden z mnoha důvodů, proč já chci být ve vládě prostě, nebo chceme být součástí vlády. Protože na invalidní důchod se tady extrémně zapomíná. Ale extrémně. Jako všichni na ně kašlou. Přitom to jsou lidi, kteří opravdu si jako často nemůžou pomoct vůbec sami. Ale jsou ještě navíc v produktivním věku, což je úplně jedno, jestli je někdo v produktivním věku, nebo je mu přes 70. Ale prostě pořád všichni mluví o starobních důchodcích, což samozřejmě už jsem říkal, to je naše taky klíčový téma, ale ty invalidní důchodce, na tom dlouhodobě pracujeme, ale Babiš na to vůbec neslyší. Nejhorší je, že třeba on, když já s tím mluvím a my jsme třeba, se ho snažím už 4 roky přemluvit k tomu, aby se nezvyšovalo procentem, ale všem stejnou částkou. Jo? A on to pořád nechce jako systémově přistoupit, aby to bylo opravdu po každý takhle. Jo? A já mu vždycky říkám, helejte, ale tím procentem vy prostě rozevíráte ty nůžky, protože bohatší mají víc a ti chudší, nebo ti lidé s nižšími důchody mají vlastně v podstatě, mají ještě míň. Jo? A ono to vůbec neslyší, není mu to jasný. Přitom to taky mimochodem, jestli SPD bude někdy u vlády a doufám, že se to s tím ČSSD nějak, řekl bych, potentočkuje, aby se museli vrátit k nám prostě to hnutí, ano, aby jsme se mohli účastnit nějaké vládní konstelace. Ať z Babiše nebo bez Babiše, jako ty jeho kauzy, ať to teda prošetří, ať už teda podle českých zákonů orgány, kterých jsou k tomu určený, řeknou, jak to teda je, já nejsem soudce a tohle. Ale prostě faktem je, že hnutí ANO má 78 poslanců a bez nich se to tam dát teďka nedá v tomto volebním období. Nedá se to dát bez nich, protože to pak nevychází matematicky, že jo. A to znamená, že doufám, že ČSSD se nějakým způsobem ještě 2-4 roku dovoleb, což je strašně dlouho. A doufám, že ČSSD se nějak prostě rozloží nebo něco, aby v té vládě nebyli, aby jsme se mohli nějaký konstelace účastnit my. Protože já okamžitě bych nastolil přesně tu agendu, o které tady mluvím. V podstatě je to několik notoricky známých bodů SPD a budu na tom prostě trvat. A mezi nima jsou, je to samozřejmě pomoc v dluhových pastech lidem. Mimochodem, teď se nám podařila jedna věc, tak jsem zvědavý, jak budou hlasovat. Příští týden se nám podařilo prosadit, že bude na programu schůze konečně náš zákon, který mi tam leží už nad rok. A to je pomoc lidem v dluhových pastech. To znamená, aby se nejdřív splácela dluh, takzvaná jistina. A až potom ty poplatky a zároveň, aby se zrušily úroky z úroků. Takže takovou relativně jednoduchou novelu se mi podařilo teďka projednat s vládou, aby nám ji dali na program schůze, protože ona vždycky oni to odkládají. No tak uvidíme, jestli nám ji zamítnou, nebo ji nám pošlou přes první čtení, abychom aspoň vytvořili na vládu tlak. Takže uvidíme příště, takže makáme naplno, protože ty pomoc lidem v dluhových pastech, to je úplně klíčový. A taky na to vláda kašle, protože to 100 000 lidí. A naopak ČSSD v čele s panem Koudelkou, který ho neustále ČSSD se snaží nominovat na zástupce ombudsmana teďka. Tak vlastně tak oni napsali ten exekuční řád. Že jo, to prostě je strašná strata z tohoto pohledu. Oni napsali ten exekuční řád. Jako jo, jako podle kterého teďka je to státem posvěcená lichva, jak já tomu říkám, ale se z toho nemůžou vyhrabat z těch dluhových pastí. To znamená, to je naše priorita, potom ten minimální důstojný důchod, jako aby všichni měli minimálně cirka 12 tisíc, prostě ta hranice chudoby stanovená Eurostatem a od té částky zásluhově, ti, kteří pracují samozřejmě. Pak tam máme jako prioritu bych dal invalidní důchody, sam máme, potom podpora pracujících rodin s dětmi,
Jako samozřejmě, takže to jsou ty některé z těch našich klíčových priorit, které by tam v každém případě byly, protože to jsou velké skupiny voličů, který opravdu se trápí a je to prostě pro ně špatně. Jo? Takže je tam těch bodů samozřejmě i víc a víc. Samozřejmě ani nemluvím o referendu, o zákonu a tak dále. Tam nám teďka blokuje Senát, jak víte. A navíc vlastně komunisti, Piráti, ANO a ČSSD, tyto čtyři strany se domluvili, že zbytek ani referendum nechce, kromě SPD. Že z toho dají pryč to hlasování o členství v EU a v NATO a dají z toho pryč ústavní změny. Úplně to vykastrovalo. Mě teda to hlavně mrzí u toho KSČM, teda, protože to před dvěma slibovalo. Už se na to v rámci toho, že se dostali, teda, řekl bych, k teplým korítkům vlády, tak se jim to tak prostě už na to zapomněli, tak ČSSD, od toho jsem ji nečekal. Andrej Babiš něco plácal, omlouvám se za to slovo, před volbami, před dvouma rokama, referendum a vidíte, že skutek utek, prostě zase prostě obelhal. Ale prostě ty ústavní změny jsou přitom klíčový, protože jenom tím, že v referendu si odhlasujeme odvolatelnost politiku nebo zrušení senátu a další věcí, tak to přeci posuneme, nebo časově omezený mandát soudců třeba, jo, protože pak to tady takhle vypadá, že když oni jsou tam do důchodu za 150 tisíc měsíčně a kašlou na všechny. Jo, to znamená, jo, je to prostě takovýhle boj, je to těžký, protože prostě je to o těch hlasech, no. No, takže já se jako modlím, v úvozovkách se modlím za to, aby ČSSD se do sněmovny příště nedostalo, aby KSČM se tam alespoň nějakými procento, třeba kdyby měli těch svých 6%, co mají, nebo kolik to mají, a aby my jsme byli jakoby miskou závažím na miscevách, aby to bez nás nešlo udělat, aby takzvaný demografický blok měl pod 100 samozřejmě, protože to by byla pro nás úplná katastrofa, to by byl konec. Jo, ty by nás úplně zlikvidovali všechny, to vidíte, jak oni postupujou. Jo. To znamená, no a tím pádem by byl obrovský prostor, protože už by nebyla jiná varianta, než to udělat s podporou SPD. No a to bychom si hezky nadiktovali program samozřejmě. Jo, a to by bylo skvělý, musím říct. Protože já když vidím mýho kamaráda a kolegu Matea Salviniho, jak přesně tímhle tím způsobem máme tu představu, máme to přesně takhle připravený, hned od prvního dne prostě udělat zásadní změny, aby se normálním pracujícím lidem nebo seniorům, invalidním důchodcům, kteří prostě si to zaslouží, tak těmto lidem, aby se měli dobře, aby u nás bylo bezpečno, aby měli víc peněz a samozřejmě skrouhnou ty peníze těm, kteří si to nezaslouží. Prostě samozřejmě, že pak budou na Václaváku 100 000 lidí demonstrovat pořád, protože jak šáhnete na peníze těm neziskovkám, no tak to je permanentně na Václaváku 100 000 lidí. Ale právě proto už na to upozorňuji předem, aby volič SPD byl připraven, aby věděl, odkud vítrvané. Jo, aby jsme se nechali, ostatně proto si chci poděkovat i tobě ve Svobodném rádiu, že nám dáváš takhle prostor to vysvětlit. V podstatě, protože SPďák už je informovaný a ví, že tyhle ty kampaně na těch Seznam zprávách a v Lidových novinách nebo na nějakých prostě těch českých televizích, že v podstatě už tomu nevěří nikdo. Jo, jako protože přesně víme, odkud vítrvané, že jsou to antikampaně a že jsou sociální sítě, že to můžeme vysvětlit, že je Svobodný rádio, ještě, že je televize Barandov, kde prostě Mirek Soukup mi dává prostor a že můžu vysvětlit ty záležitosti. Tady mám dotaz, jestli víš o tom, pane Okamuro, a víte o tom, že takový zákon o válečných veteránech, kteří se zúčastnili invaze, už Ukrajinci mají přes 20 let? Víte o tom, když je to nepřijatelné, ptá se Monika. Tak o tom nevím, protože to u nás nebylo nějakým způsobem medializováno, ale Ukrajinci, pojďte se na to, Ukrajinci evidentně nejsou úplně in, protože ukrajinská vláda v tuto chvíli kooperuje, nebo respektive, nechci, no tak dobře, kooperuje s vedením Evropské unie. To znamená, tady se uměle někdo snaží dělat z Ruska nebezpečí, proto okamžitě se upozorňuje na Rusko, že jo, samozřejmě. Jo, takže, ale mě spíš u Ukrajinců zajímá trošku jiná věc, protože jak ukrajinský prezident, ukrajinská vláda legitimizovala banderovce, no tak to je opravdu byl vrchol všeho. A úplně mě šokoval poslanec ODS Žáček, minulý týden ve sněmovně, možná jste to někteří z vás zaznamenali, který obhajoval zločiny banderovců a bagatelizoval. Já jsem tomu hnedka napsal status na Facebook. No to je úplně neuvěřitelný. On řekl, že zločiny banderovců, že to je sovětská propaganda. Jo, přitom, no tak to si, kdo je seznámen, takový zvěrstva, co předváděli banderovce, vraždili i naše lidi volinský Čechy. No pozor, ale to je člověk, který vedl ústav pro studium totalitního režimu. No jasně, on je poslanec, takže on ví, co říká. Jako to prostě je úplně neskutečná záležitost, co tady takzvaný sluníčkářský strany předvádějí.
No zločin, no já o tom se nemůžu mluvit, prosím vás, já myslím, že mnozí posluchači vím, o čem mluvím, a ti, co neví, prosím, zkuste se podívat na Google, dejte si zločiny banderovců, zvěrstva, udělá se vám špatně, předtím nejeste, prosím vás. Protože tohle to, kdo četl, jakým způsobem oni zacházeli s lidma, no proto taky volinští Češi se tenkrát nepřipojili k Majdanu, že jo? Jo, to se tady zamlčovalo, protože volinčí Češi mají všichni zkušenosti v každé rodině, dědeček nebo babička nebo nějaký příbuzný, který byl upálen zaživa, brutálně, bestiálně zavražděn banderovci po druhé světové válce. No, když se banderovci v podstatě v rámci takzvaného pravého sektoru byli legitimizováni v rámci Majdanu, tak když tohleto viděli, tak se odmítli vůbec tohleto k tomu se připojovat, což se tady tutlalo, že v České republice. To ty sluníčka si tady tutlali, že jim to nebylo pohodlný, že jo? Že vlastně všichni měli podporovat Majdan, že jo? A nejenom to, oni se přišli, z delegace volinských Čechů přišla tehdy za Topolánkem, za premiérem, a ještě před Majdanem tedy, a žádali o azyl tady, protože se tam cítili ohroženi právě tím nastupujícím sektorem pravým a těmi, a oni jim ho odmítl dát. No, což já vám řeknu, že je úplně otřesná záležitost. Já to tady vidím celkově. Já na to navážu úplně krátce. Tady česká vláda i Babišová dávají běžně trvalý pobyty i muslimům. Jo, proto jsou tady ty 4 detenční centra nebo ty azylové střediska. Nejsou detenční, zase jsou azylové střediska. Jedno je právě v Předbicích, například v Ústí nad Labem, kde normálně muslimům se dá, tam už jsou muslimové s trvalými pobyty, který už se tam připravují na zaměstnání, hledají tam byty a takhle. Tyhle ty zařízení jsou 4 v České republice. Takže není vůbec pravda, že se tady nedávají trvalý pobyty cizincům a třeba muslimům. Dávají a už jsem o tom tady mluvil v minulosti. Jo? A to znamená, tady Česká republika. Tahle ta vláda, ČSSD, KSČM a Hnutí Ano, dává trvalé pobyty muslimům, jo, a cizincům, kteří nedám nemají, ale kdyby to byli Ukrajinci, Rusové, tak dává lidem, kteří nemají nic společného s Českou republikou. Tak jim tady dávají pobyty. Mimochodem i to, jak se zdražily byty v Praze, mimochodem jedním z důvodů je tahleta politika, protože tady skupovávají neskutečným množstvím Rusové. No každý bydlí v Praze, tak vám o tom řekne. Všechny nový byty, tam bydlí spousta Rusů, si to skupovají takhle. A našim občanům se to pak zdražuje a pak na ty byty nedosáhnou. Že jo? Ale místo, aby to česká vláda dělala, dobře, tak jestli potřebujeme tady nějaký zahraniční pracovníky a podobně, tak přeci jako první oslovím lidi, kteří mají nějakou českou krev. A jsou to v prvé řadě volinčí Češi, kteří prokazatelně mají českou krev, i když mnozí z nich už ta generace nemluví česky. Ale je tam ten nejvyšší předpoklad, no rozhodně je vyšší než u těch cizinců, co vůbec k nám nic necítí, že se integrujou, protože jsou pokrevně Češi. No ale jsou to stejná kulturní. No jasně, vlastně, ale jsou to Češi hlavně pokrevně, celá prokazatelně. To znamená, jakýkoliv inteligentní národ a vlastně uvědomělá vláda to dělá takhle, jak říkám. Proto třeba Němci, je obrovská nebo velká německá menšina byla v Povolží v Rusku. Jo? Proto vlastně oni, Němci automaticky, kdo prokáže německý původ, tak má nárok na německý občanství. Proto i třeba když to bylo rozdělené na východ na západ, tak východní Němci měli automaticky nárok, když překročili na západ Německa na německé občanství. Proto ty východní německý pohlaváři z toho měli vždycky těžkou hlavu a vadilo jim to, že jo. To samý Maďaři dávají občanství, ano. Že jo. To samý dělají mimochodem Židi, že jo, právě protože chtějí posílit vlastně Židy a židovskou pospolitost, tak automaticky to prokáže židovský původ, takže většina vlastně Židů například, který byli v Rusku, tak už emigrovala do Izraele, protože automaticky mají nárok na občanství. Takže každý národ, který má vlastenecké cítění, tak takhle k tomu prostě přistupuje. Jenom česká vláda prostě, protože je odnárodněná, tak není schopná pomoct prostě volinským Čechům. A kdo tady říká, vážení přátelé, helejte, oni nejsou naši, proč jim něco dávat, tak s tím fakt nesouhlasím, protože já jsem prostě vlastenecký politik a jestli tady vláda, teď vy to víte, úplně skandálně minulý týden vláda přeci se shodla, že pozve sem další desítky tisíc ukrajinských dělníků a že jim bude garantovat 1,2 jako to znamená 1,2 násobek mzdy, než mají český pracovníci. No tak to je šílený teda. To je šílený, ale. To je šílený, ale tak to je šílený samo o sobě. Pan Petříček. No ale je to za souhlasu Babiše. Ano. Jako ano, a KSČM, tak proč to mlčí? Jo, je to prostě vláda, kde je KSČM, ČSSD a Hnutí Ano. Já bych to takhle nerozděloval, jo. A teď si vemte, jako já kdyby byl ve vládě a věděl, že nám chybí nějaký profese, tak jako první to nabídnu volinským Čechům. Jim nabídnu pobyty,
jako tady, povolení k pobytu. Protože to jsou Češi. Ano. Že jako jo. A jestli někdo říká, helejte, oni jsou Češi, tam je z Ukrajiny před 50 lety, ale to jsou řeči, to takhle přeci není, vážení přátelé, jo. Jo, přeci Čech není ten, i kdyby ten Čech neuměl česky, protože má maminku, tatínka má Čecha, ale prostě z nějakého důvodu se nenaučil prosedit česky, tak pořád je to Čech, nebo je to teda někdo jiný, když má českou krev, když má ta maminku, tatínka Čecha, to přeci je nesmysl. Jo, jak to může být Ukrajinec, když má maminku, tatínka Čecha, že jo, a babičku ječka Čecha, to je přeci nesmysl, to nemá s jazykem nic společného. Jo, ale hlavně, přeci my bychom měli jako první, jako v podstatě jako jediným, tam, kde bychom měli prostě nabídnout nějakou nejenom pomocnou ruku, ale hlavně i z hlediska prostě pracovního, politického, tak přeci těm, co mají naši krev. Tady je ten předpoklad přeci ty integrace. Oni řeknou, ano, my jsme Češi, chceme tady zapadnout, prostě chceme tady spolupracovat, chceme se integrovat. Jo. Opravdu, tahle ta vláda prostě, ale to byly ty dosavadní, já to znám totiž z Japonska, tyhle ty přístupy. Jo. To jsou prostě přístupy vyspělých vlasteneckých zemí. Jo. A prostě to se dělá Čína mimochodem. Jo, jako, jo. To taky jsou jako velký vlastenci Korejci, že jo, jo. To znamená, takhle to prostě je, takže když jsme se dostali na to téma, tak snad jsem trošku odběhl, ale... Tak telefonát vemu a bude poslední telefonát a poslední odpovědený dotaz. Takže stište si prosím rádio, dobrý večer. Tak? Ano, dobrý večer, dobrý pane večer. Kapole. Slyšíme se. Ano, slyšíme. Tak, dobrý večer, tady je Ivana Kaninhemová a doufám, že jste si všimnou, že jsem dneska sledovala samozřejmě váš blog a teďka sleduju Tomia Okamuru a chtěla jsem upozornit na jednu věc, kterou jste nezmínil. Totiž já vím, že vy neposloucháte, pane VK, ale já si to pro jistotu vždycky poslechnu, abych věděla, jaká agenda se nastoluje. A chci varovat před jednou věcí, protože pořád ještě je pár posluchačů Svobodného rádia, který zároveň poslouchají i pana VK. A pan VK tam řekl, že to, co se děje na ulicích, je přímá demokracie, se kterou se Tomio nedokáže vypořádat. Rozumíte? On řekl, že SPD prosazuje přímou demokracii a to je to, co se dneska děje na ulicích. Takže já bych jenom, asi je to moje varování a možná, aby Tomio k tomu zaujal nějaký postoj, nebo rozumíte? Jistě, ale je to teda holý nesmysl, jo? Já to vysvětlím. Tak děkuju moc za tu skvělou otázku. Já myslím, že to perfektní otázka na závěr. Tak, já položím teďka telefon, protože opravdu je tam problém a není to dobře slyšet. Ano. Ale chtěla jsem jenom prostě tuhle informaci dát, že takhle je to nastoleno. Mě stávaly vlasy růžou na hlavě, když jsem to slyšela. Tak. Takže mějte se hezky, zdravím Tomia Okamuru a přeju dobrou noc. Neskvěle. Tak děkuju moc za tu skvělou otázku. Tak já než velice rychle a jasně odpovím, tak znova zopakuji svoji výzvu vůči jakému si panu VK, kterou jsme tady říkali několikrát, protože si pan VK mi chce pomlouvat a pomlouvá mě a špiní SPD dlouhodobě, tak já ho znova opakovaně vyzývám a vyzýval jsem ho, ať přijde do Svobodného rádia a tady tváří tvář se uděláme diskuzi, představíme se, já jsem Tomio Okamura, on řekne, já jsem takový makový, budeme na sebe koukat a budeme přímo vzájemně argumentovat. Já se té argumentace nebojím, pojďme argumentovat. On řekne nějaké své pomluvy, které tady říkal před volbami, já to vyargumentuji a bude to slušný politická argumentace a tady Vladimír Kapal by to mohl moderovat. A aby byste mohli posluchači mít aspoň hezký zážitek, že bychom konečně věděli, co to je za pána, který tady pomluvá o Okamuru SPD a aby se postavil mě přímo názorově. Přestože jsme ho vyzývali už asi před měsícem a před měsícem znova, tak on se k tomu názorové diskuzi evidentně nemá. Nepřihlásil se, odmítá se mnou diskutovat v přímém přenosu. No tak co k tomu říct? No, takže je to zcela jasné, že to nemá smysl. Ale odpovím na tu vaši otázku netka. No, pan VK si totiž plete, on totiž neví, co je to přímá demokracie. Já jsem mu to napsal celou knihu, Umění přímé demokracie, a přímá demokracie není anarchie.
První větu vám řeknu. Přímá demokracie není anarchie. Přímá demokracie je to, že je to například zákon o referendu, demokratický, je to přímá volba a odvolatelnost politiků. Jo? Například tyto atributy. Jo? To jsou hlavně... A proto třeba přímá volba prezidenta, jako máme u nás, prezidenta Zemana, to není přímá demokracie. Že tam chybí institut odvolatelnosti, což je celostátní referendum za určitého kvóra. To znamená, přímou demokracii není to, když někdo jde na náměstí a myslí si, že mluví hlasem většiny a podle toho by se mělo postupovat. To není přímá demokracie, to je anarchie. Jo? Přímá demokracie je, když tady máme jasná zákonná pravidla v souladu s ústavou, jo? Kde je zákon o referendu, kde je stanoveno jasné kvórum, otázky, má to jasný legitimní ústavní postup a podle toho se potom ta politická reprezentace postupuje. Stejně tak, když je třeba přímá volba hejtmanů, by byla starostů, což prosazuje SPD, je to stejně jako je to na Slovensku, je to v Polsku, je to v Japonsku, je to v Americe, ve Spojených státech, je to v Německu, je to v mnoha západních zemích. To znamená, za jasných pravidel lidé jdou k volbám, přímo si někoho zvolí a když ten člověk neplní ten program, co slíbil, tak se udělá místní referendum, na základě jasně stanoveného kvora podpisů se vyvolá, může se do něj postavit i ten kandidát, který má být odvolán, že třeba bude nakonec ještě nejlepší z těch, kteří se případně účastní další volby a takhle se pokračuje. Součástí balíčku přímé demokracie my v SPD považujeme i přímou hmotnou odpovědnost politiků, osobní hmotnou odpovědnost politiků. Všechny tyto tři návrhy mimochodem už jsou také ve sněmovně, zase tam leží už rok a ostatní strany je odmítají. To znamená, to je přímá demokracie. Přímá demokracie je jasný zákonný ústavní postup, jasné mantinely, není to anarchie. Takže to, co tady říká nějaký pan VK, který ho neznám a nevím ani, kdo to je, kdyby se tady vážená paní posluchačka, milá paní posluchačka, na to nezeptala, tak bych nějakým panu VK se ani nevyjadřoval, protože já nerad se vyjadřuju někomu, kdo je nějakým anonymům, jo, kteří ani nedokážou se představit mi. Já to považuji za slušnost se představit, podat si ruku a potom společně diskutovat. Tak teď se vám to, myslím, v základních konturách osvětlil, že nějaký dav z ulice, který ještě zpochybňuje demokratické volby, to není přímá demokracie. Přímá demokracie je legitim, to není anarchie, znovu to říkám, je to normální typ demokracie, který existuje třeba ve Švýcarsku a v dalších mnoha zemích, jak se mi tady jmenoval, který má jasný ústavní a zákonný pravidla, který se jasně postupuje, je to normální státní uspořádání, s plnou vážností je to státní uspořádání, s plnou legitimitou je to vážný uspořádání, a ne, že je to nějaká majdanizace nebo majdan. Takže doufám, že jsem to vysvětlil, že je to zcela vážný, seriózní téma, který funguje prostě ve super vyspělých demokratických státech, který je dávno prodiskutovaný, který je podrobně zpracovaný, který je osvědčený, který je legislativně zpracovaný. To je přímá demokracie, systém přímé demokracie. Takže děkuju za tu skvělou otázku, to je to, co prosazuje SPD, a ne nějakou anarchii, která se potom vypne z rukou a pak se tady všichni budou vzájemně mlátit, anebo se tady jako tady mlátí Láďu Jakla a úplně se vypne systém z rukou. To přeci, na to bychom doplatili pak všichni. Ona to není jenom anarchie. Ona to totiž je, když jdeme do historie, tak je to fašismus. Jo. To je nastupující fašismus. Protože vem si, Benito Mussolini se dostal k moci pochodem na Řím. Kdy tam přibíral stále víc lidí a vláda dostala z té masy strach. Fašismus. Nacismus v Německu dělal to též. Vyústilo to takové masové shromáždění, pochody s těma SA-manu, s těma loučema, vyústilo to křišťálovou noc v nacismu. Takže pan VK se plete přímou demokracii s nastupujícím fašismem anebo dokonce nacismem. No, tak já bych hlavně chtěl říct, a to už bych se znovu opakoval po pátý, že přímá demokracie je terminus technicus. To je odborný termín typu demokracie a typu demokratického uspořádání, které je dávno prodiskutováno, je osvědčeno. To znamená, znova tady říkám, že přímá demokracie není nějaký amorfní systém neuchopitelný, který vlastně nikdo neví, jaká má pravidla. To znamená, tady to svědčí jenom
o, řekl bych, když to zinkulantně, o velké neinformovanosti pana VK. Já bych řekl, že to je manipulace. A řekl bych, že je to přímo cílená manipulace, ano, jak ano. Tak známý, když jsem se seznámil s pomluvami tohoto pána na SPD, když já vím, jak je to ve skutečnosti, on tady něco pomlouval, to znamená přesně, vím, že to je dokonce cílená dehonestace vůbec přímé demokracie, mi to připadá. Takže prosím vás, já bych rád vyzval, aby tady se vrl Aeronet a nějaký pan VK přestal tady spochybňovat a dehonestovat přímou demokracii, když je to systém, a já myslím, že každý posluchač Svobodného rádia ví, co funguje, nebo umí si aspoň vzdáleně představit, mluvíme tady ovšem o tom opakovaně, jak funguje systém ve Spojených státech, v Japonsku, ve Švýcarsku, v Německu jsou přímo volení starostové měst, v Polsku přímo volení starostové, v Německu i na své hejtmani starostové, prostě spousta zemí na světě, Švýcarsko, zákon o referendu, všechno, takže to je normální systém, nikoliv anarchie, jo, to bych chtěl úplně vyvrátit tohle, protože to naopak tyhle ty názory, který jsou určitě, to ten pan VK říká velmi s rozmyslem, že chce v podstatě udělat destrukci vlastně myšlenky přímé demokracie, to musím důrazně odmítnout. Důrazně to musím odmítnout. To je inteligentní, promyšlený, osvědčený systém, ano. Který má jasné ústavní zakotvení. Je o tom popsáno stovky knih, funguje to prostě v některých zemích typu Švýcarska po staletí, jo, a není to někdo, že tady někdo se rozmyslí na ulici a teď začne vykřikovat, že to je přímá demokracie. To fakt není, jako jo, je to. To je pak anarchie, to je něco jiného. To je dělaný záměr. No protože jestli tohle to přesně říkají odpůrci přímé demokracie. No. Tohle to, co říkal ten pan VK, to slyším z úst právě TOP 09, to slyším z úst ODS, to slyším z úst lidovců, to slyším, který se takhle snažil, živě se snažil, teď už to neříkají, protože jak už jsem to vysvětloval tolikrát v médiích, tak už to nechali, protože ale už aspoň vidíme, odkud má ty názory, jo? No pochopitelně, protože to je vlastně cílem, je vlastně jako dehonestovat myšlenku přímé demokracie, ale já už jsem to tady dlouho neslyšel, protože poté, co už to vysvětlil několik let v médiích, tak dokonce ani o té TOP 09 už jsem to moc neslyšel, tohleto, jo, protože už je to neuvěřitelný potom, že ty názory. Vážení přátelé, máme 22:10, musíme se rozloučit, protože to mi musí jít ještě, jste slyšeli, že má plno práce, musí jít ještě dál, takže Tomio, díky, že jsi za nás udělal čas, my se potom domluvíme zase na dalším pořadu. A držíme palce, ať to v tom dobře dopadne. Děkuju moc a jestli teda si můžu dovolit jenom přátelsky, byť vím, že je to jiný médium, zítra natáčím duel na TV Barrandov, to znamená, jestli budete mít čas. Od tak, kolika? No tak duel se vysílá vždycky od 21 hodin, tuším, nebo 21.15, nebo 21.05 na TV Barrandov, takže budu mít více než hodinu, budu mít čas zase okomentovat jiné, zase aktuální dění v politice, protože zase Mirek Soukup má jiný typ otázek, než má Vladimír Kapál, stejně samozřejmě kvalitní, stejně zajímavý, ale zase to bude o něčem jiným, takže jestli budete mít čas, tak mrkněte zítra večer, začíná to nějak o 21 hodin, ale úplně paráda, to tak, skončí pořad u nás tak, a můžou přepnout lidi tak, na tam, tuším, že to tak nějak začíná, ano, jo, já jsem se ještě díval jo, takže budu v duelu na Barrandově, takže zase řekneme spoustu další věcí. Takže ještě jednou díky. Děkuju moc. A přeju hezký večer. Já taky přeju dobrou noc a vážení přátelé, my si pustíme písničku. A protože jsme mluvili o mladých, tak to máme mládež Věra Spinarová a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.